Dámy a pánové, chlapci a děvčata, moji milí samurajové, kudy běží zajíc? Kdyby jsme to věděli dopředu, tak bychom byli rádi, protože bychom občas vyhráli nějaký ten tiket. Ale protože je to věčná hádanka, kudy zajíc vlastně běží, tak se tady aspoň můžeme setkávat týden co týden ve sladké nevědomosti, co se zase stane. Typovat to a bavit se o tom, co už se stalo v tradiční sestavě. Mistr Vacíno, dobrý den. Vole, tě Bůh, tě Bůh. Mistr Podrýňu. Čau všem. Který má za sebou povídání. Učetnictví, vole. Učetnictví, za sebou. A pana Folpíňu. Dobré odpoledne. Podry, doufám, že si udělal daně, když tam máš to učetnictví. No, to už dávno. Fakt? To je dobrý. Jo. To já poslední 3 roky vůbec nestíhám, jak vlastně žiju v zemi, kde daně moc lidi neřeší. Země ráj daňový. To je takový vytvořený daňový ráj, protože tyhle vůbec nevědějí, o co jako go. Já mám na to šikovnou paní. No to já na to mám zřejmě taky šikovný lidi, protože už jsem o tom 3 roky neslyšel a zatím mě nehoní, Andrej. Ale sedíš, je to dobrý. Ale sedíš. Ale otázka je, jestli jsou až moc šikovný, protože furt mám na tom účtu nějak stejně peněz, vole. To bych si myslel, že jsou šikovný v tu chvíli, jako. Pokud to je stejný, tak si myslím, že to je dobrý ještě. To jo. Dobrý to je. No já bych čekal, že tam bude víc každý rok. Jo, takhle. Jestli ti to nedělá ten frér z filmu Útěk z vězení Shawshank, jak je tam taky všechny balil a pak to měl na svém účtu. Někdo na svazu, tam je taky nějaký problém, jsem slyšel. Ale ty seš úplně ideální klient pro tady ty lidi kolem daní. 3 roky vůbec nevíš, co se kolem tady toho děje a úplně nevědomost a frajeři si tam jedou svoje věci, co potřebují. No, já jsem hrozný. Akorát si říkaj, doufáme, že Ondra vyprodá ten Frankfurt, to budou zase dále. Už mají napočítáno, kolik z toho jako... No tak počkej, v OKTAGONu je pořádek, ale v mým osobním životě je to velká otázka. No, ale tak to od toho tady nejsme. Že? Tak pojďme na tradiční anketu. Co vám tak nějak nejvíc spadlo za klubouček za poslední týden? Jedna věc, ale vím, že to jen připomínám pro nás lidi, kteří umíme do jedny, pak jsou tady lidi, kteří prostě úplně nechápu význam tady toho začátku, ale už s tím jsme se už taky zžili. Jedné je málo. No, jasně. Je mi to jasný, proto to říkám. Tak co to Netflix inzeruje rozhovor dekády. Co to je? Teďka to na mě vyskočilo akorát. Nevíte? Rozhovor dekády? Já jsem nedělal s nima rozhovor. No, tak to bude něco jiného. To bude něco jiného a tím pádem nás to vlastně nezajímá. Tak mě to docela zaujalo. No, jestli to není ta naše bohemka jedině. Může být, že bychom to tam prodali, viď? A o tom bychom taky mohli něco vědět teda, a já jsem nic neslyšel. Nevím, co je rozhovor dekády, to bude asi film. Tak co teda? Tak začni Folpy tip, necháme Podryho na poslední místo teda, aby ty svoje 3 věci minimalizoval, protože 2 mu třeba vybouráte. Já mám jenom 1 teďka, ale počkám si. Tak já to vykopnu, vlastně viděl jsem dvojzápas Ipswiche na Blackburnu, vyhrál 1-0 a doma porazil 4. Southampton 3-2 v zápase, kde se otáčel 97. gól, klasický Ipswich, Vašek Hladký v tom prvním zápase, brankář Kola, sestavě Kola, teďka s tím Southamptonem chytal taky výborně a Ipswich je na prvním místě 6 kol do konce, takhle, ale jsou tam takovýhle bodový rozestupy, Leicester má zápas k dobru, ale musím říct, že ten zápas jsem si užil, jak ho otáčel a fandil jsem a ta atmosféra tam byla krásná, takže to je moje věc. A ty jsi tam byl? No, byl jsem doma u Noťasu. Jo, já jsem si říkal. Ale oni to otočili až nějak jako 90 něco plus, ne? 97, ale oni takhle otáčejí jako strašně. Já jsem poslední dobou koukám na vlastně jejich zápasy a oni takhle hrajou hrozně jako často, jo. Takže tam jeden kluk, který fandí Leeds, jak jsme si spolu psali, já už jsem jenom prostě čekal, kdy zase dají toho góla v té 93. a tak, jo. Protože si ty ostatní týmy jsou na ně dost nastraný, protože většinou dají nějaký halus tečovaný a i teď to byl takový halus. Ale bylo to hezký. Musím říct, že je skvělý ten rozhovor s mistrem Hladkým, co jste vlastně dělali. Je skvělý takový popelkovský příběh, prostě vlastně jako v moderním fotbale úplně už neuvěřitelný.
jak si vybereš úplně tu nejméně předpokládanou nabídku a odmítneš všechno možný a jasně daný a tak dál. Zůstaneš prostě v Anglii, proto jsme chtěli zůstat v Anglii. tak jako lehce až naivní. A pak je tam dobrá ta část s trenérem. Takže kdo jste náhodou, který je zajímavý a který pravděpodobně jako směřuje do Premier League, nebo to tak nějak vypadá, a evidentně mají i Štígro, tak kdo jste náhodou neslyšeli, tak kluci to dělali v rámci Zajíce v Evropě, jestli se nepletu? Myslím, že to bylo Zajíc na vlně. Zajíc na vlně, OK. A rozhovor s Vaškem Hladkým teda stojí opravdu za to. K rozhovoru včerejšímu se dostaneme určitě, dvoj rozhovoru s Bohemkou, tak teď jenom takové moje doplnění. Co máš ty, Vacíno? Hele. Ještě promiň, kolik teda zůstává, ty jsi říkal, zůstává šest kol, jo? A pak je nějaký playoff, nebo jde... Tak, ale dva týmy jdou přímo a pak je vlastně playoff další týmy. No. Takže jako mezi čtyřma týmama. Tak, mezi čtyřma týmama. Ono to jako furt vlastně vypadá pravděpodobně, i lidi to tak vidějí, že jako půjde Leicester a Leeds, jo? Že na Ipswich bohužel zbyde to, že se bude muset prokousat třeba z toho třetího místa, ale samozřejmě člověk nikdy neví, když je vidí, tak se může stát všechno. Yes. No hele, pro mě, abych teda navázal, tak původně jsem chtěl říct Maltu jako soupeře českého nároďáku v kempu před Euro, protože to je teda jako, to bude velký test. Ale buďme dneska pozitivní, taky se k tomu můžeme dostat. Za mě asistence Jana Mejdra, dám mu kredit, 32. ligový start v dresu Sparty a vlastně první kanadský bod pro něj v Budějovicích, kdy to asi na 2 metry posunou Birmančevičovi, ale má prostě Ačko. Fanouci Sparty ho vyhlásili hráčem zápasu, což trošku koreluje s tím, jak teda Sparta vypadala na Dynamu herně, ale prostě má bod, pomohl k výhře, takže za mě tady to byla událost. Určitě. No ale je tam jedno. Vyhraný souboj. Cože? Vyhraný souboj. Ano, hráč za 15 minut zase krávě vyhrál souboj někde kolem poloviny hřiště a má prostě Ačko, nikdo mu ho neveme. Já bych furt jako takovou tu, ale to je taková ta euforie těch fanoušků samozřejmě trošku jako satirická, ale prostě i ten rozhovor jeho po zápase byl dobrý, myslím, že si to Honza Mejdr jako v tu neděli odehrál jako dobře, takže pojďme mu to přát. A ty seš teďka jako ironický, nebo to myslíš naprosto vážně, Vacíno? Ne, já mu to naprosto přeju. Já mu naprosto přeju, že takový zápas mohl odehrát, že má pryč ty skurvený 2-0, že už má jenom u těch gólů. Já mu to jako úplně přeju. Můj názor na něj to samozřejmě absolutně nezmění, fotbalově, ale tady tomu přeju, tady to nemyslím jako ironicky. Vůbec ne. Naopak. OK. Tak Podry, tak můžeš ty vyhodit. Já dám pánové... On začal zvracet, jo, z toho, nebo co? Ne, on se z toho sebe neboj. Hele, já taky půjdu do zahraničí jako Folpy a půjdu si pro zápas Leverkusen-Hoffenheim z pohledu českého fotbalu. Strašně zajímavý utkání. Patrik Šik v základní sestavě, David Jurásek v základní sestavě, Pavel Kadeřábek v základní sestavě odehráli celý zápas. Rozuzení toho zápasu taky český přes Patrika Šika, takže to je pro mě událost, řekněme, toho uplynulého týdne. Šikanzen prostě v Leverkusenu ho to začalo bavit, na rozdíl od té repre. Ale určitě. Ale specialista na góly 90+, ne? To asi čtvrtý poslední měsíc, ne? Nebo... Tady se minule tlačil ten chorý do základu, tak teď víme, že to dává smysl, že Šik je prostě na poslední 10 minut. Evidentně. Ale jak zase někdo psal Folky, podle mě, ono to je jiný, jo? Když hraješ za tým, který má prostě několik to bylo, 30 střel, 25 střel. Tak, já jsem... Celkem, 12 střel na bránu, 63% držení míče. No, to je ono. Já jsem to dával na X. Měl očekávaný góly z toho zápasu, oni mají prostě 4, před 4. Jo, tak to je jako velká pravděpodobnost, že když jsi prostě hroťák v tomhle týmu a XG máš 4, takže aspoň jednoho dáš. Hmm. Ty vole, ale jak je ten Leverkusen prostě letos jako, že Bůh se vysral a spadlo to celý na ně, ne? Ale celý to spadlo na ně, ty vole. Jakože víš, že to proteklo úplně do všech složek toho klubu. Jak je to možný? Oni fakt neprohrajou letos, jako jo. No, protože to je to, no. Jakmile tohle to chytneš, tak to s tebou jde. Tak to počkej, s tebou jde. Počkej. Kdy naposledy měl někdo takovou sezonu? Leicester, ku příkladu. Ty tak taky vyhrávali pak máme, už. Hele, hoči, no, máme, ale že vyhráli tolik zápasů v řadě? Premier League, Arsenal. No, respektive neprohráli. Arsenal. Ale včetně Evropy, včetně poháru? Ne, to ne. No víš, co, oni neprohráli, oni nemají nic, vole. Tam není jako nic. Hele,
Oni mají opravdu jako dobrýho sportovního ředitele. Ten Simon Rofe se hráli v tom jako Karabachu, to je jediná prohra za rok? Nebo, ne, nebo tam remizovali. Tam hráli, tam udělali 2-2 nakonec. No? Tam bylo 2-0, vole, že jo, vlastně, no. A oni to no. Taky ještě toto. To je, ale to je kolik je to zápasů? To je 46 zápasů nebo nějaký takovýhle číslo už? Myslím si, že blíže 50 v součtu. No. I s pohárem. No právě, to se podle mě fakt jakože nestalo, jakože vy byste to měli jako sledovat, ale jakože ve všech soutěžích, na všech úrovních, ty vole, to mi řekni, to je prostě jako, víš, že v americkém fotbalu o tom sní, o perfektní sezóně vlastně jakože 19-0, že jo, a všichni to posrali vlastně, tehdy naposledy Patriots ve finále, že jo, no. Když k tomu měli jako blízko, to je neskutečný. A hlavně víš co, oni jak to mají rozehraný, tak tím, že už hráli s tím Bayernem, tak oni jsou fakt schopní minimálně ligu a domácí pohár jako dojet bez té porážky. A Evropa je víceméně podle mě jenom o tom, jak, jestli a jak narazí na Liverpool. Ale když by se jim to sešlo, že by jim někdo ten Liverpool odstranil, tak oni jsou schopní i v té evropské lize, ty to mají pak jako celý udělat. A to by teprve bylo jako ústřel. To by bylo a, jako oni, a i v tom poháru, oni mají, myslím, teďka druholigovýho a ve finále Kaiserslautern s Filipem Kaločem, gratulujem, který je taky druholigový. No, přesně, ano. Tady někdo píše. Tak. Hele, a víš co, to je takový to, jak je to prostě fakt si to jako všechno sedne, samozřejmě, že oni takhle nebudou mít tu příští sezonu. Dost možná ta sezona bude výrazně horší a já jsem vlastně rád, že Xabi Alonso vlastně řekl, že pokračuje Leverkusenu, protože pro něj další sezona, další zkušenost. On je mladý trenér a on kdyby po tady tom hype šel třeba do toho Bayernu nebo Liverpoolu, tak by mohl taky velice rychle jako spadnout na držku. Neříkám, že je špatný trenér, to absolutně ne, ale dost lidí z Německa, co tak jako se občas bavím zprostředkovaně, taky řekne, že to zatím není úplně hotový trenér, ale že se to prostě sedlo na nějakou vlnu a že to jako sviští, což je jako super, ale ty vole, je to dobrý. Musím říct, že teda. Tady píše Lojza Neumann, v NFL to dokázali v roce 72 jenom Miami Dolphins, Tim Foley. A na druhou stranu zase tady píše Marek Chovanec, že borci ze Štětina okres Opava taky bez prohry letos, takže to je samozřejmě. To je zhruba podobná, jakoby... To jsou levely. No. Jsou. A neviděli jste, jak Bayern Mnichov prohrál s tím Dortmundem teďka, že o víkendu, tak pak hned po tom hvizdu, tak byl takový záběr na Harryho Kanea a ten prázdný výraz těch jeho očích, ty asi 8 vteřinové, kdy prostě on tam je, má 31 gólů za 27 zápasů a on tam jde vyhrát tu trofej, protože je to nejpravděpodobnější prostě v celé Evropě, vole. A oni to prostě po 11 letech to prostě nevěděl, i když on hraje jako skvěle. A dovedeš si představit tu slast a že to konečně sekneme v té lize mistrů, že mu zavřem i tu poslední cestu k té trofej frajerovi. To bude teprve. To bude výraz. Já to jsem teda zvědavý. Jakože to je fakt pán Smolík, jakože normálně podle mě ho propustěj. To by bylo přísný, ty vole, jako. To bylo no, dobrý, jako 35 gólů, moc hezký, Harry, čau. Už nechoď, vole. Po šampionátu už nechoď. Přesně. Dej tam nějakýho bluba, to dá 15 gólů a vyhrál ligu o 20 bodů příští sezóně. Bereme Láďu Šmicra místo tebe, že jo? Ty krásu, to je masakr hrozivý. No jo, to fakt musí být pro něj, teda musím říct, ty vole, jako... No. Jako musíš nad tím přemýšlet, ne? Že je něco divného s tebou. 100%. A hlavně se je to 13 bodů, jo? Kdybys to fakt měl, a oni jsou prostě ostřelení ty frajeři jako měsíc před koncem té ligy. A už jsou tak nějakou dobu ostřelení, podle mě. Vem si, že kdokoliv v jakýkoliv lize, kdybys prostě jako neprohrál, tak jsi prostě ostřelený hrozivě. Podle mě, já teď to nemám nakoukaný, ale kolikrát prohráli nahoře v Anglii? Taky 5x už každej, ne? Jako minimálně 4x to pro. A Real taky, že jo. A stejně má nějaký náskok, že jo. A kdo tam je? PS, že se nebavíme. Liverpool ale má dvě porážky, koukám. Dvě porážky a remíz? 7. No. Že asi je to Anglie, jo. Ale Liga je těžší, bych řekl. Jako, no. Těžší prostě, tam je no jako, víc těch. Kdybys měl takovouhle sezonu, tak seš všude odstřelený, jako o ten kotel, že jo. Jako, jo. Teď se nebavím o tom, co je těžší nebo není, ale že... Že prostě ta sezóna bez prohry prostě je absolutně jako šílenství. No. Nic, no, pojďme dál. Takže to měl ty. A teď mám já říct. Já mám několik věcí, Podry. Sám nevím, neumím si s tím poradit. Neumím si s tím poradit. Samozřejmě, to je nepříjemné. Je to teď strašně dilematický. Protože jste samozřejmě neřekli jako tu šílenost finanční, ale i tak pro mě prostě srdíčko vyhrává, takže musím říct, že pískej konec, vole. Jsme čtvrtý.
Baníček, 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 baníček. Ta neděle byla teda jako hodně anomální, vole, jo? Protože o Honzovi Mejdrovi jsme se už trochu bavili a předtím jsem měl Baník a vlastně Pavla Hapla, který odvedl objektivně, vole, jako dobrou práci. On odvedl v tom zápase a před tím zápasem, nějaká příprava toho týmu jako mentálně, rozestavení, sázka na personálně jako na hráče, on odvedl tady v ten moment, vole, jako dobrou práci. A Cíno, nevěřil jsem, že se toho dožiju, ale čekal jsem, jestli to řekneš. Ani já, ale musím to říct, že bych fakt byl zakokot, abych tady se tvářil jako, že ne. Furt si myslím, jako globálu to stejný, ale tady v tom případě on odvedl, vole, jako dobrou práci. No asi. Změnil rozestavení některých lidí taky? Ano. Změnil spoustu věcí, že jako upletl na toho soupeře, bych řekl, řekl si prostě, co, když se dneska budeme bavit, co je síla Teplic, tak to jsou hlavně ty dva silní útočníci vepředu, že jo, tak on řekl, OK, tak dáme na ně tři naše silní stopery, že jo, vyloženě šel hrát Michal Friedrich, jo, to poprvé... V topu, pochopil tak, konečně, mu to došlo. Dal gól, dal gól, ty vole. Dal gól, který mu teda nebyl bohužel uznán. Počítáme, počítáme. Ale jo, poprvé dal dopředu vlastně Klíma Tanko, tady tu dvojici, jo, na dva útočníky, zajímavý buchtu vlastně na levýho wingbacka Evertona podně, takže jako spoustu zajímavých taktických tahů, jak říkáš, který jako vyšly a když se ti to vlastně nezdá jako náhoda. Ano. A jako hlavní je to, že vlastně Chacharům stačí zlevnit pivo a budou podat góly. Ondro, mikrofon, hele. Sorry, tohle to si myslím, že za každý gol 3 koruny dolů. No vlastně jako, jo, je to taky nějaký zkaz, že... No prý po zápase ještě byli pryč ty fanoušci, že prý levnější pivo nebylo. Ne, tam stali o 12 korun levnější pivo. A oni prý začínali na 50, takže to máš 38 a to je jako podle mě ty vole, jo, jako hodně friendly. Ze 49 na 37 jsem slyšel. No tak to je prý nemohl dostat ze stadionu po zápase, že prý tam chtěl být až do večera. Že prý levnější tam bylo tak to ještě tam řvalo těch 1000 děcek, vole, zadarmo. Tati, pojď už, drž hubu. Běžím zase ještě zatleskat, ještě tam běhají, vole, po zápase se protahujou. Cipe. No, takže tohle, a tohle je taky teda od toho Baníku, jakože dostce jim v té lize za to, nevím, jestli smějou, ale tak na ně poukazujou, ne? Že dělají takovýhle vlastně hokusy pokusy s cenou a s dětma zadarmo a tak dál. Ty myslíš, Ondro, že ty jakoby z tady toho oboru nebo tak myslíš, že to je blbě? Tady ta akce nebo tak? Ty vole, jakože v levnější alko nechci hodnotit svůj klub vůbec. Ale... Takže díky za odpověď. Ale tak... Ne. Jakože jestli přišlo vlastně 800 dětí, tak evidentně to má nějaký dopad, že jo? Jo? Že tam to dítě přivedeš. A teď oni si s tím takhle, musím říct, že Baník dělá dobře ty výjezdy těch malých Baníčků, že jo? Vlastně dlouhodobě máme ty bombony a vlastně říkáme jim, že jo, Baníčci a tak dál, vlastně jako teď těm malým fanouškům. A myslím, že i ty jsi to někdy chválil, nebo nevím, kde jsem to viděl, že prostě už dělali dva takové výjezdy malých dětí do Pardubic, jestli se nepletu a tohle. A že to mi přijde jako úplná pecka, jako, že to je jakoby super. Tak samozřejmě nevyprodáváš, no, tak máš tu kapacitu, tak něco s tím musíš dělat, ale jako nejlepší, že jo, ten fanoušek se podle vlastně různých průzkumů v tobě rodí mezi nějakým 6. a 12. rokem, je ta nejčastější věc, co v tobě jako udělá fanouška. Jo, takže prostě je to samozřejmě jako z dlouhodobého hlediska, jestli nám teď nechodí vyprodáno a máme na to tu kapacitu, tak to nehodnotím jako úplně špatný krok. Můžeme se bavit do jeho provedení, jak moc prostě jako někde zaspali, někde jinde a tak dál, ale prostě jako chytat si mladý potřebuješ, jo, protože ty pak tahají státy, merch, s mámy, že jo, dresy, chodí ti na tréninky a začnou ti tam chodit prostě jakoby stabilně jako fanoušci a to ty prostě jakoby potřebuješ, jo. Baník by tohle měl mít dávno zvládnutý, to je jedna věc, ale jestliže nemá, tak je tady ten prostor třeba teď a jestli je to sezona, která dáli Bůh povede k pohárům, tak o to víc, protože samozřejmě najednou potom to děcko
to kolem sebe bude slyšet, to v tom Ostravě se bavíme o tom Baníku furt někde všude, takže pak budeš chtít znovu a ty už pak jako taky na tom vyděláš, no, takže vlastně jako má smysl tyhle ty kola roztočit. Ale je to sympatický, ne? Víš, kolik máme, jsme se bavili, kolik máš v lize klubů, který vlastně na to úplně serou, na tu práci s fanouškama, úplně to určitě, jako rezignovali. Je dobrý, je tady, a ty, aspoň v tom, jako o tom viditelně přemýšlej, uděláš to prostě v neděli před velikonočním pondělím, předpokládáš, že spousta lidí nemusí do práce, jako má to hlavu a patu, jasně. Možná bychom se mohli bavit o tom, že by to mělo být na jiný úrovni, v případě třeba Baníku, ale za mě ty lepší snaha než vlastně jako nic, typu bolest a prdeli a prostě jenom každý víkend čumí na prázdný stadion. Jako, no. Určitě, určitě, jakože jo, fajn, super, tak byla dobrá nálada, že jo, ty děcka si rádi zakřičí, viděli 4 góly, takže máš, ještě to vyšlo takhle suprově, takže máš extrémně pozitivní jako zážitek ze všeho. Táta si dal taky jako 2-3 pivka, takže s ním byla legrace, když si nedal 5-6. A to se mi třeba jako nelíbí, jo, že sleva jako alkoholu mi nepřijde jako košer a všeobecně, jak v Česku chlastáme před dětma, mi nepřijde košer, ale jako srát na to. Budiš. No. A mně jsou 3 body. Krasně. Evropa, no. Evropa, no. Evropa. Na ostatní se vyser, vole, důležitý jsou 3 body. A jdeme do Evropy. No a vracíme se zpátky k tématu. Už se řeklo, že je rozhodnuto vlastně. A teď co? Jakože, když trenér Hapal skončí 4. s Baníkem, teď si představ, že vyhrajeme v Jablonci, jo? Tak přesto bude odejít. A už to ví. To je otázka na koho? Já bych neřekl, že to je tak jasný, ne? Není to jasný, ne? Samozřejmě, že to není jasný. Já si vlastně nedovedu představit, že by jako Baník skončil vlastně 4. A pan Hapal by skončil, jo. I když bych chápal to uvažování, který jako je nějaký, že chceme nějakou koncepčnější cestou, podle nás, protože to vidíme, jak každý den pracuje, ale ten pan Hapal jako bude mít vlastně dost nabito v tom, ty vole, co chcete, jsme 4. a jdem do Evropy. No. No, tak to může říct tohle. A teď je otázka, jestli se mu to z druhé strany vrátí, že jo, nějak. No, to je, záleží, jak oni v tom mají jasno nebo nemají. Jestli mají, tak si dovedu představit i situaci, kdy on skončí 4. a opravdu se rozejdou po sezóně. Já si to představit prostě dokážu. Já taky. Jako tam, kam to směřuje, že, a my jsme si nějak o tom, že ho psali o víkendu, že opravdu to vypadá, že Baník má jako nejrealistější shot na to 4. místo v tuhle chvíli, tak jo. Já bych nechtěl být jako v kůži toho vedení v ten moment. Jo? Z mýho pohledu já bych tu změnu udělal stejně. Vůbec bych o tom jako nepřemýšlel. Ale dovedu si představit, že tam může být tady ten aspekt a podle mě se rozhodne, nebo co jsem já slyšel, rozhodne i podle toho, jestli trenéři, který by Baníku se líbili, budou pro něj dosažitelný. Což jo. Třeba se bavíme Radoslav Kováč, možná Martin Svědík. Pokud by byli, tak si myslím, že ta šance je velká, i kdyby to bylo 4. místo. Pokud ne, a Baník by v nějakém tom listu trenérským propadal jako níž a níž, že si můžou vyhodnotit, že vlastně nechají Pavla Hapala. Já bych to nedělal, protože ho stejně případně na podzim ukončej, ale samozřejmě 4. místo a postup do Evropy po tolika letech do toho dává trošku jako jiný spin, do toho rozhodování i do té komunikace k těm lidem. Byť si nemyslím, že fanoušci Baníku zbožňují Pavla Hapala, ale... Vem si to i vyhazuješ trenéra ze 4. místa, na to už potřebuješ mít jako koule a věřit si, že se trefíš do toho dalšího. Jako, ano, to máš pravdu, souhlas, ale vem si i historicky, tobě se tyhle ty věci děly v lize a děly se ti ještě bizarnější svým způsobem. Jo? Karel Krejčí z Plzně odcházel po titulu. Udělal titula, ahoj, díky kámo. Jo? Taky se to víceméně vědělo už dopředu trochu, že on tam nevydrží, že oni budou hledat jiného trenéra. Roman Pivarník taky z Plzně šel z prvního místa, byť ne po sezóně, průběžně v sezóně, ale šel z prvního místa. Martina Svědíka, bavíme se o Baníku, Martina Svědíka vyhazoval Šafarčík tenkrát po 5. fleku. Jo? Což a i Miroslav Koubek na tehdejší. Taky, ano. Ale na tehdejší Baník byl 5. flek poměrně překvapivý umístění. O tomu Martinovi Svědíkovi to ještě dávali k dobru, že s tím udělal to, co s tím udělal. Jo? Málo gólů inkasovaných, tenkrát mu vyčítali, ale že málo gólů dáváš, my chceme rád jinak, čau. Jo? A tenkrát šli dolů snad jako potom, co ho vyhodili. Ano. A Franz Straka šel tenkrát taky nějak ze Sparty. Ano. Hrozně nahoře, ne? No France vyhazoval Křetínský proto, protože se mu nelíbilo, jak hrál v Lize mistrů. Ano. No a Rada taky. Tenkrát oni dostali Žuchačku v Lyonu, nebo co? Nebo si to blbě pamatuju. Ve Spartě?
No, Rada. Ne, ale tam to bylo daný, že jde na půl roku. To věděli všichni, kromě Petra Rady, že jde do Sparty na půl roku. On žil v tom, že ne, ale jenom ještě, abych dořekl tomu Baníku. On je pak zase další, ten opačný pohled, jo. Baník vyhrál teď poprvé od září doma, jo. No. Jak moc mu pomáhá to, že Slovácko je na tom, jak je, a Olomouc se dostala do prdele a další. Já, takže úhlu pohledu je hrozně moc a bylo by jako podle mě chybný se na to pojat jenom optikou, jsme čtvrtý Evropa a všechno je v pohodě, zapomenu na to, co bylo a jdeme dál. Myslím, že to chce komplexnější jako přemýšlení o tom a jestli toho bude vedení Baníku schopný, no musí být. Za mě platí to, co jsi řekl. Jestliže mám a v tom vlastně... Jsme čtvrtý, tak jak vlastně dost dobře o tom mluvil trenér Veselý v tom rozhovoru, jo? Že musí se ti jako, my jako Bohemka, vole, aby se to povedlo, tak musí všechno do sebe zapadnout, my jsme vyhrávali a všichni ostatní jako to posírali. A to se teď děje trošku Baníku, dokonce i bez toho, aniž by vyhrával. Jo? Jo, nějak stabilně. Že všichni ostatní jsou tak špatní, že my jsme nejlepší z těch hodně špatných, momentálně obot a na, jako, já jsem posledně to tady říkal, ne? My hrajeme hrozně a pořád, vole, vlastně jako stoupáme tam. takže myslím si, že je potřeba to vidět v těch souvislostech a za mě byla asi nejrozumější ta varianta, jak jsi říkal, že prostě máme, došla trpělivost nám, vidíme, že s tím mančaftem by se mělo asi dělat líp to a neměly by to být tyhle nervy a jestli máme nějaký list, který chceme změnit, tak do toho pojďme. Ale ne za každou cenu pakli, že by přesně skončili v skutečně čtvrtý, že jo? Protože o jiný flex se nehraje, to už je top, jako dál už to nejde, to všichni víme a uvidíme, jak to bude vypadat, no. No, tak jo, takže Baníček, no, krásný. 4-1 a byl to fakt jako ke koukání. Tady po těch Teplic. Bylo, kdyby Teplice byly trošku lepší v té koncovce, tak tomu by jako úplně jiný špíl, jo. Ale, a navíc ale... Teplice vlastně měli spoustu hráčů jako taky na Maroce, ne? No, spoustu, asi 4 z té základní sestavy, 3 až 4 hráči. Ale je to samozřejmě. Nemáš jiný hráče v Teplici. To víš, že to poznáš, ano. Hmm. On to jako nebyl zápas na 4-1 úplně, jo? Hmm. Ten výsledek úplně nesedí, ale Letáček výborný, klasicky v brance Baníku. Ale... Ano, a i tam byl za mě posun, jo, za stavu 2-0 se jako neposral, jak to Baník v minulých zápasech jako uměl nevyhrát zápas, ve kterém ved a hrát proti 10. Jo, prostě, OK, obrana nebyla 100%, jasně, oni za Teplice taky nejsou úplně ty voře závadla, co byly třeba ještě jako před rokem, to je taky potřeba říct, ale já tam viděl jako posun u Baníku, uvidíme, jestli to je, bude třeba trvalejší. Tak vem si, kdyby vyhráli Teplice, tak jsou 7, že jo, před Libercem. No. Takže, no ale teď je otázka samozřejmě, když teda zakončíme ten Baník, nemá cenu už od toho odcházet, protože bychom se k tomu nevrátili. Přesně, ty jdeš, vole, v neděli do Jablonce a teď se teda ukaž, že jo? Mhm. No. A to je těžký. Uvidíme. Můžeme si za malou chvíli na ně sadit. A nebo taky nemusíme. V rámci šance ligy. No, což je téma, který musíme nadnést, protože naši kamarádi si v sportu, děkujeme za jejich podporu, si se svým Bčkem, nechci to takhle říct, ale vlastně jako asi se tak jako trošku to vlastně fotbalově dá říct, ne, že máš Spartu A, Spartu B, tak to je to dost velká CRNka, je šikovná. Teď trochu povyroste jako asi. A rozhodla se pustit žilou si CRNka, ta slečna Šance, že si dá šanci na to, že povyroste. A tříská 260 do namingu, bez, vole, sestřihů, bez toho, že si na šanci pustíš. Protože oni už tohle to už mají koupený, ne? Nebo ne ještě? To má Betánu, ne? Ne, to koupí Betánu, kámo. Ty vole, nemají to šerovaný nějak. Ne, nevím o tom, ale slyšel jsem, nevím, jestli to je pravda nebo ne, snad nebudou kluci zbrojů až tak naštvaný, že tam může být i nějaká snaha z jejich strany i tady na tom jako participovat. To určitě. No takhle bez toho, jakože my se konec konců můžeme jako zeptat kluku, asi, ale jako bez toho je to zvláštní, protože pojďme si dát tu tabulku, Honzíku, kde přesně bylo to za 80, jo? Uh-huh. A teď je to za 260.
No tak hele, oni ti i ty bettingový práva ti vylítly jako prase. No tak ale, no ty bettingový vylítla taky nesmysl, jako no. Tak takhle, všeobecně tahle ta tabulka říká fotbalu pan Svoboda a lidi okolo něj by ve fotbale už nikdy neměli pracovat. Hele, třeba počkej, já ti jenom k tomu řeknu jedno takový pozadí. Jo. Já jsem totiž byl na tom grémiu, kde se to schvalovalo, tyhle ty peníze, a vím, že tam vystoupil Míra Pelta a říká, třeba k těm bettingovým právům, říká, ty vole, já jsem vůbec nečekal, že to může být takováhle cifra za ty bettingový práva. Ty vole, to je jako neuvěřitelný. My jsme to tenkrát, a jo, tím chci říct, ano, Dušan Svoboda, ale že v tom bylo tenkrát víc lidí, který jakoby v těch jednáních byli, jo, a který vlastně neměli vůbec ponětí o tom, jakou hodnotu má liga, ve který oni jsou, neměli vůbec ponětí. Jako. Ale to není jakoby obhajoba. To je jejich chyba, ne? Obhajoba jako kráva, to je přesně, jak vypadá. Ano. Jo, jak ale víš proč? Ale víš proč? Tam je spousta lidí, kteří nemají vůbec ponětí, vole. No, tak hele, nemají ponětí, to, já ti to neberu, tenhle názor, teď mu se směješ, ale já ti jenom řeknu, že oni tenkrát neměli žádnou soutěž. Chápeš to? Oni prostě, za nima přišli nějaký borci a řekli, my vám za to dáme třeba 40. A oni řekli, ty jo, 40, to je docela dobrý, vole. Víš? A věděli prd. A nepřišel nikdo druhej a neřekl, to my bychom vám dali 60 klidně. Víš? Ale hovno. Jako oni neměli vůbec, neměli. Jsou dementi, ale kámo, v tu chvíli. No. Já nechci tohle říkat takhle jako škaredě, ale to meleš nesmysly, podry, jako. Že tak, no to nemelu. No to meleš. Jakože počkej, jakože, tak ty, a ty bys se tak choval ke svým produktu? Ale samozřejmě, že ne, já ti to jenom vysvětluji, jaký je to pozadí, chápeš, jak to tenkrát mohlo být. Ty mi vysvětluješ, že v roce 2019, halo, vole, jako někdo za tebou přišel a řekl, já bych koupil tady toho hráče za 20. A ty, jo, tak to je super. A vůbec by ses nezeptal, aha, když ho chce za 20, tak nechce ho náhodou někdo jiný za 25. No, to je ta chyba, samozřejmě. Samozřejmě, že jo. Ale tak, no, tak to nejsme jako v nějakém rozporu, jako, to je pochopitelné. No tak tím pádem mi vysvětluješ hovadinu, protože tohle to snad platí od starého Egypta, vole, že když mi za osla někdo nabízí, co stojí, vole, zlatku, najednou 4 zlatky, tak je s tím oslem něco divného a asi někdo dá jiný 5, vole. Jo? Stát, jo, no. No evidentně ne, jako v českém fotbale, ale to je přesně ono, že to je prostě jako to šílenství, že ty vole, jak můžeš najednou dostat 500 000 navrch. No, je to tak, no. Jakože víš, že prostě oni ti dostanou ještě za ty práva, přesně jak jsme říkali, za ten streaming a za sestřihy, že jo? Mm-hmm. Jo. Takže, no to je masakr. A co já teda musím tady napsat kolegům, ale já jsem skoro přesvědčený, že šance nebude mít ty, že si nebudeš moc koukat na fotbal u nich. No počkej, teďko ne. V tu chvíli, jak to stojí, teďko ne, jak to má konkurence. Ale já jsem zaslech, že oni budou se pokoušet s tou konkurencí domluvit nějaký participaci, aby mohli. Zda se to povede nebo ne, samozřejmě jako nevím. Ale pochopil jsem, že to minimálně vyzkoušej. Nějakou sublicenci, nebo jak to nazvat. Za to zase zaplatí další prachy, ne? Budou muset teda. Ale takhle, oni takhle. Ale to je to asi, čemu Ondra možná míří. Když se podíváš z těch 80 na 260, tam zjevně berou mě úplně nekoukaj na každou korunu v tomhle případě. Oni zjevně prostě to chtějí mít jako pod sebou a na mě ta vejše vlastně v tom prvním kole, těch 260, jako je signál, hoši, je to naše. Zapomeňte na to, ani o tom nepřemýšlejte, serte na druhý kolo, to je prostě jako naše. Že oni by nebyli podle mě nucený dávat takovou palbu hned. Třeba by to koupili o 30 milionů levnější, ale stejně koupili. Za mě to je spíš fakt jako teritoriálně, hoši, my jsme tady, number one, a vy běžte do píče. Tak to čtu já teda. A pak nějaký další výdej za případný jako přenosy, podle mě tolik nebude pálit, kdyby byla možnost to jako zprodukovat. A proč myslíš, jestli teda, jak ty říkáš, kluci z Verona nechtějí dát to svoje hlavní jméno do toho jména té ligy? Protože je to v hokeji už. No já vím, ale počkej, to je pravidlo, že nesmíš mít, anebo to prostě oni si usoudili, že to je blbý? Ne, tak jako asi by ti to nedalo tolik, jako dá ten vítr ty šanci samozřejmě. Když budeš říkat šance, tak se začneš sázet v šanci, že jo? Takže ty chceš prostě tlačit tu jako značku. Zatímco Tipsport Liga vlastně je hokejová, že jo? Takže i ten naming by byl, vlastně teď je Fortuna Liga, a teď by byla Tipsport Liga a v hokeji by byla taky Tipsport Liga. Vlastně jakoby... Hele, oni to můžou hrnout dvouma hlavníma sportama, prostě obě značky a vlastně to je vel ideál, že jo, pro ně. No. Jako. Souhlasím. A v hokeji mají druhou ligu, že jo? No jasně. No, tak hokej, oni si v hokeji mají vlastně jako podvolený totálně, že jo, Tipsport a hokej pořád vychází jako nejpopulárnější sport podle mnohých ukazatelů, teď o tom byla velká debata. Myslím si, že ta doba končí,
že to tak dlouho bylo. A vlastně hokejisti se sami střelili taky do nohy, jako dost se tak dá říct, různýma věcma, ale především taky končí ty úspěchy. Jako a samozřejmě letos to ještě jako bude velká paráda s tím domácím mistrovstvím. Ale za mě osobně hokej si může pořád klidně jako připisovat, jako mě to je úplně jedno, jako národní sport, jestli to a nebo to, ale za mě ta doba končí a nastává jako dlouhá doba fotbalu. Tak jak to je normální. Jo? Myslím, že to vidíme i v té tabulce, ne? To jako implikuje podle mě. No přesně, vidíme to i v té tabulce. Tohle to je jako masakr a ten dopad, nedivím se, že Dukla chce za každou cenu jako do ligy, že teďkom se objevují ty lidi, protože kolik to je podry, když máš to spočítaný, máš to v hlavě? No plus minus, jo, protože já jsem k tomu dělal i nějaký větší koment teďka. Vlastně jde o to, že tobě teďka to naskakuje, jak jsi už říkal před chvílí, o nějakou 500 000 000 navíc, což je neuvěřitelný číslo. A je otázka, jakou oni zvolej strategii toho přerozdělování těch peněz. Ta ještě není úplně 100% daná a vlastně ještě není známa, jo, úplně. Je pravděpodobný, že se půjde třeba nějakou polskou cestou, kde se vytvoří nějaký koeficient, to znamená, že ty nejsilnější, nejlepší týmy budou dostávat nejvíc z toho balíku, což by měla být Sparta, Slavie a až pak nastoupí druhá skupina. Bude to braný i podle toho, jak ty týmy jsou samozřejmě úspěšný, jak jsou, řekněme, i marketingově silní. Jo, i co oni do toho fotbalu mimochodem dávají, to znamená, co oni třeba nabízejí svým partnerům jako za hodnotu, to znamená skyboxy a tak dále, blablabla. No a tam je pravděpodobnost, že by i pro ten tým, nebo pro ty týmy z té nejnižší skupiny, šla částka dneska dvojnásobná a ještě vyšší možná, než doposud. Čili jsme na nějakých třeba 25 milionech, plus minus. Pro ty nejslabší. No. Tak. Což je super. Je to skvělý. Ale když jsi takový Ondra Kaňa a natajmuješ jako nákup klubu do tady té doby, tak je to vlastně jako super. Ale pozor, ono tohle bude s tím souviset, to proč se vlastně v poslední době v případu mnoha klubů mluví o té změně majitele, no, tak já jsem přesvědčený bytostně, že to souvisí i s tím, že ty lidi už vědí, že si jdou pro nějaký, nebo že financování fotbalového klubu do těchto okolností bude o něco snažší. To je pravda, určitě. Ale co jsem třeba zase, tak i on byl překvapen, až kam až to vyletělo. Že? No určitě, tak to byli všichni, kámo. No, a tam bude hrozně zajímavý, jak říkal Podry, sledovat to, jak se to jako nějakou bude dělit to prase. A já bych teda fakt byl rád, kdyby to bylo hodně i přesně podle toho, co ty kluby pro ty lidi jako dělají. A doteď jako dělali a za to byly odměněný. Aby prostě Teplice, kde Martin Kovařík padá na hubu, aby tam ty lidi chodili, nedostali stejně jako Boleslav, kde to mají úplně v píče. Jestli tam fréři z automobilky přijdou nebo ne. No, ale podle jakého ukazatele tohle uděláš? Je to těžký, musel by si na to najít samozřejmě nějaký vzorec, případně někoho nezávisle to bude jako posuzovat. Hele, zvažuje se to, že by bylo třeba by to ukazatelů, jo, jasně, zvažuje se třeba to, že by jedním z ukazatelů byl jednak úspěchy jako sportovní, ale taky třeba domácí návštěvnost na stadionech, jako percentuální samozřejmě. To jsou Budějky rádi. No, nebo třeba nějaký posunutý návštěvnost za poslední roky, jaký byl vývoj, jestli prostě to šlo nahoru. Ano. Najdeš kritéria. A hlavně to nesmí být solidarita, ty vole, že to budou pro všechny stejný. To bych jako, jsem výrazně proti. Jako. No hele, já ti třeba řeknu, že OK, chápu to, na druhou stranu, ty ten český fotbal nejvíc posílíš tím, že zajistíš... Nemůže to být stejný. Nemůže to být komunismus skurvený. V žádném případě. Dobrý, OK, ale v Americe je velký ve sportovním odvětví. No, není. Není. Je to sociální systém. Je to sociální systém. Ty vole. Jako ale... Je. To no, takhle. Za první není. A za druhý... Kdo tady jakoby hnal, ale teda jakoby se začal tendrem a začal nejlepší nabídkou? Kdo jako vlastně byly ty hybní síly toho? Oni samozřejmě chtějí taky... Tak, oni chtějí samozřejmě taky zhodnotit svoji práci, kterou za to odvedli, nebo nad tím odvedli. Já jenom k tomu řeknu jiný názor z jiné strany. Já taky asi nejsem pro, aby všichni měli stejně, ale jde o to, že ty Českou ligu podle mého názoru nejvíc posuneš tím, že zajistíš plátce schopnost i těm nejslabším. Jo? A to je velice důležitý. To znamená, aby ty kluby... Že 25 milionů dostane i ten nejslabší, tak to mi přijde jako, že pro Budějky je dar sebe. Skvělý, je to vysoký procento jejich současného rozpočtu a to je samo o sobě prostě bombastický. No. Ale Verto, kámo, je to furt... A nezasloužej si, jako, že by to mělo být děleno 32 nebo 16 a pak 16 a tak dále. To si fakt nezaslouží, jako sorry. No ten balík se dělí, mimochodem, abychom si to jenom řekli, dělí se na 85% a 15%, těch 15% z toho jde do druhé ligy a ta si dělí těch 15%. No.
Jo, a mě to, hele, mě pro kluby, který tam v té lize jsou jako z podstaty, vlastně to, jako jsou tam, dělají fotbal, ale nic jako navíc, mě to nepřijde málo 25. No, a za nic. Za nic. No, tak říkám, tak si vím, že pro tyhle týmy to bude, já nevím, víc než, nebo čtvrtina, víc než čtvrtina nějakého rozpočtu, že jo, který ty musíš sebrat pro tady ty jako menší týmy, což je, že jo, což je vlastně hrozně super. Tak no. Asi ta čtvrtina, ne, jakože po těch 100 míčů, jako to evidentně ještě někteří dělají, ale vlastně se ukazuje, že se to nedá. No ne, určitě ne, to je přesně v tom komentáři, to je vlastně celý rozepsaný tam, ty se v současné době se budeš pohybovat někde na úrovni 25 až 30% svého současného rozpočtu z těch jistých peněz, řekněme z LFA, která to bude přerozdělovat a teoreticky, proto tam nastavuju zase to téma toho zúžení té soutěže, teoreticky, kdyby si zužoval soutěž do nějakého počtu 12 plus 12, tak se můžeš dostat třeba až na 40% toho rozpočtu současného. Kdyby si přerozděloval ten balík peněz. Jo? Což je ještě zajímavější a ještě efektivnější pro ten fotbal. Jo? Že vlastně ty pak sypeš, že tam je to téma nastavené tak, že vlastně sypat peníze, velký peníze je skvělý, ale ještě lepší je sypat je do nějakého velmi dobrého systému funkčního. Jo? Tak to je teorie, která stále nestane. Jo? Tak to je zase takový jako... No podle mě jsme se jí spíš zdáli, hoši, protože čím větší koláč, tím menší chuť kohokoliv no, se na ten koláč jako vysadí. Zase. Možná jsme se jí vzdálili v tomhletom ohledu, ale přibližujeme se jí tím, jaký kritéria nebo nároky staví druhá liga vůči svým účastníkům a je docela možný, že přesto k nějakým těmhletěm úvahám dojde. Kámo, já s tebou souhlasím a skoro bych si i myslel, že k tomu jako dojde, ale počkám, že to bude taková třeba 15. a 16. sezona Zajíce, až se o tom bavit, takže se to opravdu reálně děje. Dřív ne. Ale máš nějak pravdu, jako naprosto. Se vůbec není potřeba bavit. Okay. Teď jsme někde na úrovni, že ženská anglická liga má 8 milionů liber jako z příjmu z televizních práv. No. Tak to jsme vejš, že jo? Kyperská první liga, no, super. Kyperská má 13,5 milionů eur za rok. To je liga. Taky se tam FOPy byl líznout před lety, že jo, samozřejmě. Po koláčku trošku jako... Izraelci mají 18,5, to si myslím, že jsme tak nějak... To už je jak jsi to myslel s tím komunismem v Americe? Jo, jenom dovysvětlím. No, protože já ten sociální systém v Americe spatřuju v tom, že jsou tam nastavení ku příkladu platový stropy, který samozřejmě, řekněme, ne znevýhodňujou, ale rovnají vlastně poměry mezi těma klubama. To znamená, nikdo nemůže úplně ustřelit do nesmyslu, jako třeba se ti ve fotbale stane v té pyramidě evropský, že ti ustřelí PSG, že ti ustřelí Manchester City a tak dále a tak dále. Tohle to se ti vlastně v Americe nemůže jakoby stát. Jo? Jasně, v tomhle tom ohledu. A pak máš ještě druhou stránku věci a to je třeba, jsou ty drafty, kde vlastně nejsilnější pozici na draftu mají nejslabší kluby. Jo? Ano, ale to je sportovní část, jako z ekonomického jako pohledu, o které jsme se tady bavili. A jsou všichni bohatý. Tak ty kluby prostě jsou tak obrovský. To není česká liga, kde to bez tří klubů můžeš zavřít tu ligu, že to nikoho nebude zajímat, vole. Nikoho. Bez Spartislávy, Paníku, nebo tom Plzně, to nikoho nezajímá. V Americe to funguje trošku jakoby jinak. Já bych úplně nemluvil o komunismu, se teda přiznám. Jako, tak to bylo nadsazený, jak to jako on dělal, tak jsem se toho trochu chytil a šel jsem jako po této lince. Já mluvím o nějakém sociálním smíru mezi těma klubama, jo, nebo těma organizacemi, řekněme, jo, nebo čistým komunismu, to v žádném případě. Okay. Jsem se docela ulevil. No, když jsme tady v tom, tak vlastně Ondra Kaňa definitivně stvrdil vstup do Liberce a tím pádem vlastně končí legrace, jestli se nepletu. Na Twitteru, minimálně asi na Twitteru. No, to tím myslím. Já myslím, že ho to bude bavit. Že teď si podle mě projde takovým tím obdobím, kdy bude zjišťovat, co vlastně ten fotbal jakoby je záč a kde tě každý chce buď trošku jako vojebát, nebo sundat, nebo ti jakkoliv jinak prostě třeba uškodit a až se v tom trošku zorientuje i s mistrem Nezmarem, tak já myslím, že budou v klidu. Jako. No. On nám to někdy časem třeba řekne. No, já bych teda jenom řekl, on to řekl už Vacino a ty to řekl Ondra. On by to teda měl být Kanny a jako s tvrdým, a ne Kaň a. Jo? Říkal to v nějakém rozhovoru. Že to je takže jako... máme říct, takže ho vyslovujeme jak? Jako kdyby tam měl Y. Kania. Kania? Jo. Tyba, to je, myslím, si zvyknu. No, já chci, že to, jenom, že to říkáš blbě, Facino. Pardon, já se omlouvám. Jo. No, tak... naučíme. Já ty polský jména nedávám, ty vole. A co říkáte na tu Kaňku?
kterou teď Luboš Kuzel pro Ondřeje Kaniu, vyčaroval ve svém rozhovoru, kdy mu řekl, že vlastně je to jedno, vole, jestli bude hrát, že vlastně o to tak nestojí zase tak strašně. Pro i dnes asi, nebo řekl to v nějakém rozhovoru pro všechny, nevím, jestli to je jedno. Nevím, jestli je lepší hrát elitní nebo prostřední skupinu, ale body z Plzně se budou jistě hodit. To si myslím, že to úplně nezvládl tenhle výrok. Jakože to je hrozně nabito do Flinty. No, on šel jako tou cestou, já to asi chápu, on šel plně cestou toho, jak bude vlastně lehčí se dostat do poháru, že? Jestli je lehčí se dostat do poháru z prostřední skupiny nebo z té horní, jo? Já si nemyslím, že to je o nějakých jako ambicí. On vyloženě podle mě šel do toho, jak se dostat do poháru. A my když teďka víme, my víme, že prostřední skupina zase hraje o Evropu letos, jo? A my víme, že vítěz prostřední skupiny tak bude hrát a teďka buď ze čtvrtým, anebo s pátým, jo? Podle toho, kdo vyhraje pohár. Jeden zápas. No a kdyby to bylo ze čtvrtým, tak samozřejmě pro Liberec je možná výhodnější zkusit být sedmý a vyhrát prostřední skupinu, než jít jako šestý třeba do skupiny o titul a pokusit se jít na čtvrtý místo. Jo? Takže já to beru takhle jako takticky. Jo takhle. Okay. Ale nemůžeš to takhle říct, tvoje, podle mě. No, jako prostě. Dobrý, ale podle mě je to přesně jako takhle to myslel, protože to je ta debata, loni vlastně to bylo o hovně, loni ta prostřední skupina se hrála o zlatý ananas, že jo, to bylo o nic. Ale letos prostě, a vždycky tam bude tady ta tvoje taktika. Co je lepší? Bejt sedmej a bejt favorit prostřední? A nebo bejt ty vole šestej a mít vlastně daleko do čtvrtýho, do pátýho? Mimochodem tohletou cestou už patrně jde i Slovácko, teda jako. A ty jsou chytrý, on o tom nemluví. Ty vyrazili už v únoru, vole, svěď a to řekl, ale jdeme, hoši, vole. Dáme na to, ale nemusíš o tom jako mluvit. Ale prostě celý ten rozhovor toho Luboše Kozla na mě to dělal dojem, že to je jaký to, vyhraješ Plzně 3-1, vlastně jako dobrý výkon, velký výsledek pro Liberec, byť Plzeň byla oslabená a hraje v lize více, jako to dohrává z podstaty. Ale je tam to B, že ty víš, že prostě za měsíc a půl pravděpodobně jdeš, pravděpodobně na 99%, vlastně jako na 100. Jo? A se, možná se to tobě trošku jako v tu chvíli jako srazí, že tak dobrý, tady přijde nějaký majitel, ten mě jako vyhazuje, já teď tady dal trojku, vole, jako Plzni, která dala čtyřku Spartě a možná se to pak do toho nějak, nevšem by to prostě ale šťastný, takhle to říct. Teda, jako Ale ty vlastně chápeš sportovně, že jo, jako proč to uděláš případně. Jo. No asi to smysl dává, protože i bodová ztráta a i kvalita toho Liberce zřejmě není taková, aby v té šestce se prostě nahoru. V té střední skupině se bych chtěli úplně všichni, jako očividně. Já ti teda řeknu, že jako na mě Liberec, hele, na mě Liberec dělá dojem, že spíš právě do té šestky patří. No dobrý, ale asi jako, že prokousat se tam přes Slovácko, tak uvidíme, ty si má hrajou doma, ne? Prokousat se tam přes Slovácko, Boleslav a Baník vypadá těžší než ten no, jednoznačně. Tak my jsme tady dostali k tomu, že máme třeba 4 týmy, co chtějí jít z té šestky do té prostřední skupiny a před chvilkou jsme i slavili Baník, vole, takže všichni jdou jako to a Baník, která hrdině, vole, tam jako vylez. Já myslím, že si ho fakt jedině hned vyhodit radši. Baník tam hrdině vylez, aby pak prohrál v souboji o Evropu s Libercem. Ne, to půjde přímo ze čtvrtého místa. Baník může být ale tím, že vlastně, když Sparta nebo Plzeň vyhrajou pohár, jakože to k tomu spěje, že jo, že jsou v semifinále, oba dva mají Opavu a Zlín, tak když Sparta nebo Plzeň vyhrajou pohár, tak to bude čtvrtý místo z ligy do Evropy a ten pátý bude hrát. Jo? No. Což si myslím, že je vlastně jako nikdy nic není daný, dokud to není daný, ale je to jako velmi velká pravděpodobnost. Je vysoká. Jo. A tím pádem si myslím, že stojí za to hrát o ten čtvrtý flag jako za každou cenu. Hele, a zase je tam druhý aspekt, jo, z pohledu majitele klubu. Bys třeba chtěl hrát tu nastoupu jako doma proti Slávě a Spartě, ne? Protože jako... No dobrý, ale tady ty děláš tady penízky, jenomže Ondra Kania nám tady v tom velkém rozhovoru říkal, že vlastně jako tam chce samozřejmě nalákat do Liberce lidi, ale nějaký jako příjmy, říkal, že to nemá ani jako tabulku v jeho Excelu, jako příjmy ze skupinu, jo, že to je spíš hezký pro ten pocit, ale jakože takhle jako penízky, tak to vlastně on říkal, že to je jako nula v tom rozpočtu. Já bych tipnul, že se to může měnit ty excelové tabulky časem. Ale jako rozumím, jasně nenáročím jako na Liberec, ale i na tu druhou věc a třeba Podry to z Budějovic může čas třeba potvrdit, chceš dát ty zápasy s těma klubama jako doma, když můžeš víc, protože z toho nějaký prachy jsou prostě.
Jako takhle, tam jde o to, ty tabulky se mu změní pouze v případě, že na ten stadion dostane, řekněme, 70% kapacity lidí plus minus pravidelně na ty domácí zápasy. Do té doby ne, jo, a teď je otázka, jak rychle se mu to může podařit. Já věřím, že se mu to třeba podařit může, že se mu to může podařit třeba silou své osobnosti nebo nezmarově, když se budou dít úspěchy, to taky s tím samozřejmě strašně zamává, když oni budou dobrý, když budou zajímavý pro lidi, tak já si myslím, že oni tam přijdou, protože takhle to mimochodem v českém fotbale funguje. Jo, dost často. Jo. Na Štruncáky taky začaly lidi chodit tak bláznivý, když tam začala Plzeň hrát první flag. Jo. Jo, jako říkám příklad jenom, jak to jako plus minus je, není. Jo. Ale jinak jo, 70-80% klubů v Česku vlastně ticketing, nechci říct, neřeší, ale ví, že to je pro ně marginální položka nebo marginální příjem. Jo. Jo. Ale Sparta Slávia mají tu výhodu, že oni ti ten stadion tak vyprodají za tebe, vys Budějovice o víkendu. Oni to vyprodají prostě. Boleslav, tam byla ta tribuna, ta protilehlá tribuna, jak byla rudá. To byla celá rudá, no. A ono teda obecně, jako pozor, jižní Čechy jsou jako hodně spartanská, jako spartanský kraj teda zrovna. A taky se jim odměnili hezkým jako výkonem. Nebylo nakropeno, vole, jsme to jasný. Když se jim rozbili, to čerpadlo se jim rozbilo, říkal Jirka Kladrubský v sobotu. Což je mimochodem jakoby úplně super, že ligový mančaft, který tady nově bude brát 25 milionů, když se ti rozbije čerpadlo, nemáš absolutně žádnou jinou možnost na světě, jak dostat na tu trávu vodu, ty vole. Není to prostě řešitelný, nejde to udělat, nejde. To jsou všechno věci, které přesně jako se řešit musí, protože v mnoha klubech, když se stane nějaká takováhle, řekněme, nepředvídatelná věc, velice složitý, protože tak tě to strašně jako ochromí. A to je ten problém českého fotbalu, že je to řešení ze dne na den je tam jako strašně komplikovaný, řešení třeba i penězma, že jo, a tak dál. Je to, jo, jakože pro ty kluby je to najednou velká zátěž prostě. Kámo. Co s tím, jo. Je to... Kámo. Pokud nejsi schopný vyřešit obratem, vole, no, 30 strany a pár frérů, vole, s hadicema, co to aspoň prostě pokropěj, tak nehrají, vole, první ligu. A vůbec nemyslím, že jsi nějaký 25 milionů za práva. Sorry, pro mě tady to jako není omluvitelný. To není jako vole energetický problém typu, že ti vypadne temelín a prostě nedosvítíš. Je to skurvená voda, vole. To vyjebaná debilní voda, vole, kterou musíš dostat na hřiště o nějakým rozměru. Ne, no, sorry. Ne, to šílený. No, ta výmluva v roce 2024 je fakt dobrá. No a tam ten problém prostě cítíš. Tam ten problém prostě cítíš, že oni nejsou schopni to jako saturovat. Tohle jste. Nejsou tak prostě. A to nechají dělat teda nikoho jiného v tý 16. Kdo toho schopný jako bude? No. Druhá strana je, že Sparta jako byla hrozivá. Jako. No, že hrozivá jenom, pardon, ještě, myslíš, že si ti ze spoda tlačí týmy, které jsou schopni tohle řešit líp. Jo? To je právě ten problém českého fotbalu, že tohle to jako, že ti tam nevytváří úplně tu konkurenci. No, teď jo. Věřím, že některý klub by prostě to vyřešili. Budeš mít tady to mělo řešení zrovna. No, budeš mít novou podmínku v tom hrát první ligu, že jo? Musíš mít náhradní čerpadlo prostě. Ale pozor, co říkal Ondra, je pravda, jo. Sparta byla hrozná, nebylo to prostě zdaleka hřištěm a Brian Priske to zavánělo trošku výmluvičkama, trošku víc z mýho pohledu. Byl jsem z toho takovej, nečekal bych to, zrovna vodní, že... No takhle, vyhrát takovýmhle gólem, kdy, hele, kočičí hřbet je. Ty Budějovice, to je fakt jako sorry, já se strašně omlouvám, chápu, že jste v Říti, ale jako kámo. Prohrát kočičím hřbetem? Z první třídy, to mě poser. Podle mě to byl možná nejhorší zápas Sparty jako v lize, herně, když to vemu, co jako letos tak nějak si vybavu z hlavy. Jo, bych tak jako řekl, když neberu Plzeň, beru ty jakoby horší týmy. A mimochodem, kdyby minule hrála Sparta proti Plzni, jak hrála v Budějovici, kdyby hrála proti lepšímu soupeři, možná proti komukoliv jinému v lize, tak by možná ten zápas nevyhrála. Jo. Tady je pak ještě ten Macík, tak nic, to se k tomu vrátíme ještě. To bych takhle neřekl, teda to si nejsem jistý, ale jako... Myslím, že ne, jo. Myslím, že kdyby takhle Sparta přijela prostě do Liberce, tak tam podle mě nevyhraje. Kdyby přijela do Teplic, tak to je velký rozdíl, že jo? Protože vlastně bavme se o týmech, který jsou v podobných pikách jako Budějky, což je Zlín a Karviná. A myslíš, že by v Karviní jako určitě nevyhráli, nebo ve Zlíně? Dobrý, tak tyhle tři týmy jsou možný, že by vyhráli a zbytek ligy si myslím, že by vlastně nemohli vyhrát. Za mě, možná. Ale za mě, ale vlastně ten výsledek,
Tam jde o ten výkon, jo, a o to, že hraješ v Budějovicích, OK, na suchém hřišti, ale ty vlastně od 70. minuty se vlastně jako velebráníš, jo. Je tam několik, by ty Budějovice jako toho tolik neměly, protože to prostě jsou trošku kluci impotentní, že hlavně tak Podry to ví, že jo, prostě Helebrán, Čermák, Soukán třeba něco špatný fotbalisty, ale ty potřebuješ trošku jinou typologii, abys to tam jako dorval. A dobrý, ale od 70. minuty vlastně tu Spartu přehráváš, máš tam nějaký rohy, standardky a ta Sparta vlastně se brání a tak trošku jako přežívá, vole. A to podle mě nechceš vidět jako měsíc před koncem ligy, kdy teď vlastně jako začne fakt jako o všechno. Jo, a myslím, že je dobrý. OK, hřiště beru částečně, rozhodně ne úplně a Sparta se teda jako po té pauze, by to byl první zápas po pauze, nenakopla se nějak teda a na ně nedělal vůbec dobrý dojem, musím říct. Jakože. No a já si právě myslím, že to s tím úzce souvisí. Že oni za týden můžou vypadat teoreticky úplně jinak, ty Spartěni. Budou muset. No. Krásně. Krásně. Jo. Jo. No, ne, tak to byl můj názor na výkon Sparty, no, co mám říct, vole. Že zase bych úplně nehrál tu notu, že prostě kvůli hřišti Sparta nemohla odehrát famózní zápas a dát Dynamo 4 góly. Jo. Hele, potom to určitě nebylo. Ne, jasně, že ne. Samozřejmě on to je taková věc, co tě jako ještě nasere, ještě k tomu, ty víš, že nehraješ dobře, že vlastně jsi měl štěstí a ještě navíc prostě je tam to debilní hřiště, na který si všichni stěžují, tak to tam samozřejmě prdne, že jo, do toho rozhodu. No ale jasně, a zase, jo, je to o tom, jak moc mělo Dynamo motivaci to hřiště pokropit. Nic ne, nenaznačuju, ale... nic o tom nevím, ale ty jsi to opět hrát, takže to určitě dokážeš posoudit. Jsou prostě kluby, který tady s tím občas mají tendenci docela šikovně pracovat, protože to určitě taky zažil a to je za mě jako na hovno. A on si už tehdy na to stěžoval, že jo, Martin Hašek, trenér, jedna z má věcí, co jsem s tím jako naprosto souhlasil, to je v prdele, se kropit si ty hřiště musí. Ty vole, to je přísný pití, ty vole, jako. To je. Jo, jo. Musíš. Takže ale, na to bych jako teda já dbal hodně. Já bych stále nějaký druhý trpadlo, ať je to vlastně pokropený. Každý jo, ale já si myslím, že my, ale tenkrát taky v Liberci to bylo vlastně stejný, když přijela Sparta nebo Slavia, tak jsme taky nekropili a ještě se předtím málo stříhalo. Prostě tak to jako bylo, jo, je to svinárna. Ale když se prostě hrála Evropa, tak tam máš jasně daný, prostě to máš pravidlech, ale musíš to udělat, musíš kropit před rozcvičkou, musíš kropit po rozcvičce a tak. Já si myslím, že jako sakra není složitý. No přece. A je to o tom, a přesně tak, a je to o tom, že UEFA má... Ano. Sejde se pár hlav tady u nás LFA a řekne, hele, pojďte, dáme tady to, vidíte, jak jsou tady lidi nasraný kvůli tomu, tak dáme, že musíš kropit tenhle čas před zápasem a tenhle, až půjdu na rozcvičce a pak až vyjdu z rozcvičky, tak znova musíš 5 minut prostě kropit. Jo, a někdy se ještě kropili, klidně kropí vlastně tady v lize, se kropí jenom tvoje útočná. Jo, jako no. Taky jsem to zažil, že jsme kropili jenom naši útočnou, naši obranu jsme nechali tam a tím to nejezdí. Jo, takže prostě dělá se to a myslím si, že není těžký to vlastně změnit nějakýma pravidlama. No, jednoduchýma pravidlama úplně. Ty zavedeš ten manuál a za druhý musíš najmout lidi, to má ta UEFA takhle vyřešený, že mají ty observery, který prostě ty stadiony objedou, jsou tam už jen před zápasem a kontrolují stav toho hřiště, to znamená přesně délku vlasů toho trávníku a zavlažování, že, a tak dále. Prostě tohle to je potřeba a pokud ty peníze do fotbalu tečou českýho, jakože tečou, tak OK, začínáš tady mít prostředky k tomu, aby si i tyhle ty zdánlivý detaily, ale oni to detaily nejsou, protože dělají velký. Efekt, to je zásadní efektu, věc. Tak ti to, ano, přesně tak. Tak ti to, můžeš si to zajistit. Tak uvidíme, jak dneska Opava pokropí Spartě to semifinále. Já myslím, že bude usuchánka. Že si viděli v neděli, že si řeknou, hele, co by ne. Tak asi bude vyprodáno. Tak... Ale ono tě to, já ještě řeknu jednu věc, ono tě to jako psychicky, když tam přijedeš, tak je to fakt nasere. A on o tom mluvil, já jsem měl Spartu ve studiu vlastně na útůčku s panem Šťastným. A pan Šťastný tam o tom mluvil i mimo a říkal, hele, my když jsme měli jako Božka Dočkala v týmu, který byl náš vlastně naprosto stěžení hráč, a přijeli jsme přesně někam takhle, kde to bylo vysoký a nepokropený, tak on už tu hodinu a 3/4 před zápasem prostě tam vlastně chodil a říkal, no to je v prdeli tady, to se bude hrát na hovno, jo? A vlastně psychicky už tě to před tím zápasem prostě nasere. Jasně. No, je to součást boje, která ale je blbá, protože jde hlavně o zranění. Víc než o blbej fotbal jde případně ještě jako třeba o nějaký zranění, no, bych řekl já teda. Jo. Ale tak, no. No pojďme dál, Sparta to nějak prostě, kdo z vás říkal, že to může být problém v Budějovicích? Někdo říkal, že to může být teoretický problém? Možná jsem trošku já to říkal, ale nejsem si jistý. No.
že to nebude tak jasný. No a pojďme ještě u Sparty zůstat ohledně toho Krejdyho, tak co víme, že Betis se vyjel... Že to není. Že to není. Že to nebude. Jo. No, tak, jestli bude, to může být, ale určitě to není být, teď. Lecos, ale představa, že se Sparta, neberu ani tak hráče, ale Sparta domluví s Betisem nyní na letním přestupu Ladislava Krejčího před mistrovstvím Evropy a nechme stranou, jestli má jet, jestli bude hrát v základu, prostě neuděláš. To je nonsense, to je prostě nesmysl. Dáš si tu šanci na to, že on tam třeba hrát bude, že dá třeba jeden gol, že něco se mu tam povede a ta cena bude jiná. Takže to jsem jak říká Podria, co mám informace, tak žádná konkrétní nabídka na Spartě na Krejčího. No, a ty myslíš, Vacíno, ty myslíš, že to, co teda se psalo, tak bylo 8 milionů eur. Což, to tam psali ty Španěláci. No jasně, no tak beru, co psalo AS, jo. Tak mně to přijde vlastně jako cena, za kterou ta Sparta by se klidně mohla domluvit i před Tourem, ne? Protože mě to přijde jako cena, za kterou Sparta, nevím, jestli vůbec sedla za stůl. V jejich jako vidění světa. V jejich jako vidění... Ty si myslíš, že oni to vidějí tak, že za Láďu dostanou 10 a víc? V létě chtěli ještě 15. Jo. Jestli by za necelý rok slevili na polovinu, nevím. Má tam být nějaký příslib. Tomáše Rosickýho, Láďovi Krejčímu, že v létě ho za určitých podmínek budou ochotný uvolnit, což je za mě úplně jako fair, ale je tam i to B, že samozřejmě Sparta ho neprodá za 3 miliony euro. Já myslím, že těch 8, ale z mýho pohledu 8 je fair cena. Dovedu si představit, že Sparta, protože Sparta obecně má poměrně vysoký cenovky na svých hráčích, bude chtít víc. Jestli to někdo dá, a nebo dojde k tomu, že teda jako dodrží nějakou dohodu a případně jich 8, hypoteticky stačilo, to nevím. Ale není to podle mě částka, po který oni by skočili a řekli si, ty vole, rychle to podepsat, dokud nám jako to tady leží na stole. To si ne, myslím, že ne. To není, ale jak si řekl, ty pro mě je to taky celkem jako fair cena, si myslím. Ale furt musí na něj nejdřív přijít nějaká ta nabídka. A zatím není. Tak hlavně jako je to fair cena v tuhletu chvíli, že jo? Ale víš co, to, co jsme se jako bavili, jo? On to může mít jako ta Evropa, která se mu prostě na jaře objektivně jako nepovedla, může mít jako dopad na tu jeho pozici na trhu. Jo, to uvidíme jako v létě. Má se Sparta bát teďkom jako tady toho svýho programku a ne úplně jako... To není nějak zvláštní. Má Opavu dneska. Má dobrý program, ne? Má dneska Opavu a pak případně ještě finále poháru a jenom Liga. Takže... No. A i Liga má jako dobrý los, ne? Relativně jako mají Boleslav, myslím, ne? Ale mají doma Boleslav, jedou na Bohemku, doma Baník a jedou do Olomouce poslední kolo. Ty vole, to je za mě... No, ne, Bohemce, tam se kvůli tomu, že ta sportovní forma třeba teď není jako, co byla před chvílí. Ale to, nevíš, jak bude za týden. Já ti říkám, tady s těma klubama nejvíc, nebo tady s těma týmama nejvíc točej ty reprepauzy. Viděl jsi Plzeň teďka po té reprepauze. Proto se na to ptám, jestli se má bát jako spartianský fanoušek, že by mohla Sparta dokonce ztratit prostě nějaký body, než začne. No hele, to možná může, ale za mě oni budou podle mě proti Boleslavi vypadat líp. Já myslím, že to bude jiná Sparta, než teda byla teďka v Budějkách. Já si myslím, že oni jsou schopni to nakopnout ještě. OK. Budou muset. A navíc Slávka jede do Plzně ještě, jo? Tak tam taky to bude, samozřejmě to, Plzeň to má zrovna mezi Fiorentinou, jo? Takže tam se můžeme spekulovat o tom, jaký oni uhrajou třeba první výsledek doma s Fiorentinou, kdyby byl prostě nějaký jako relativně dobrý, kdyby třeba neprohráli, tak si dokážu představit, že tu Slávy úplně nenabijou, ta Plzeň. Hoši, a dojete si to představit, ten bizár, kdyby fakt to úplně jako totálně protočili. Co by ty Spartani dělali? V ten moment, by tam fakt ten Plzeň to, jako by mi to úplně prorotoval, kdyby fakt dělali šanci, což v Suchym můžeš nic říct, Slávě tam vyhraje 3-0 v Suchym, ty Spartani by šli úplně do brutu. Tak nám tam dáte 4, ty vole, a... Ty vole, no. Ale šádek. Jako, ty vole, snad ne, to by bylo hrozný, co byste asi rozjelo, jako, za hejty. No, když jsme u Plzně, tak včera na Jablonci v suchým triku, ale taky s loktem v křichtu. Hele, já jsem se zařekl, že já už tady nebudu mluvit o Tomášovi Chorym. Jo, to je prostě, vole, nošení dříví do lesa, vole, jako v tomhletom případě. Takže já, když tak jestli máme, jak to ukažme a ať si k tomu řeknou kluci, já už tomu nic říkat nechci. Vacíno, řekni si k tomu, akorát nespíš mluvit nesmysly, že jo? Já neříkám nesmysl, já říkám to, co vidíte, a vidíte to jako všichni. Já neříkám, že tady to je zákrok na červenou kartu, absolutně.
beru, že ho třeba možná ani netrefil, že ho spíš trefil ten Kuba Martinec z toho Kratochvíla. Ale já ti prostě jenom říkám, je to můj názor, že neznám moc útočníků, který do takového souboje chodí loktama pravidelně. A Tomáš Chory to, vole, prostě jako dělá. Tečka. Víc k tomu jako... A jestli, ať si každý vyhodnotí podle sebe, jestli to je úmysl, není, jestli je to superčasný kluk, nebo je to vlastně trošku dobytek, každýho věc. Já prostě jenom chci říct, že takhle se útočníci standardně nechovají. Že máš takových loktů, vole, XY pomou v každém zápase. Bavíme se vždycky o jednom případu, nebavíme se o jiných hráčích, takže nic tomu. Já bych řekl, že to ty řekneš, že to je to asi to, že to je vlastně tak trošku dobytek, že jo. To asi víme jako všichni, že jo. To asi budou říkat vlastně i všichni, že jo. Řeknou to možná i jeho spoluhráči, jo, který on prostě to. Ale jak říkáš, tady to je, pro mě to je prostě žlutá karta za loket, který je, ale podle mě neumyslný, protože když chceš někoho nastoupit na to chvíli to žlutou, tak je to dobrý. No, oni dostali asi za keci, že jo, si myslím, asi, protože nevím, za co jiného by jí dostal, jo, ale pro mě je to jako žlutá karta, protože ten jako důkaz toho, že někdo úmyslně trefí někoho loktem do ksichtu, tak to jak musíš být o tom hodně přesvědčený, podle mě. A tady si myslím, že to je tak. Já jsem neřekl úmyslně, zase jenom řekl. Ne, ale ne. To já beru... prostě vidíme tady ten typ soubojů a jeho chování, že jde tím loktem do něčeho a někdy trefí, někdy ne, někdy možná úmyslně, někdy určitě ne. Je to prostě opakovaný. Já úplně beru, a když uvidím ten zákrok se Serencenem, tak řeknu hned červená, pět zápasů nebo já nevím kolik, prostě to je jasný. Ale samozřejmě bude to prostě hráč, který bude triggerovat ty lidi. A každý jeho takovýhle i neumyslný zákrok lidi hned budou sdílet a tak. Ano. No takhle, nedělá si to úplně jednoduché. Jako no, já... Samozřejmě. Tak on si nemůže pomoct, jo, evidentně. On prostě vidí to, on to umí fantasticky, jako. Že vlastně a... jako... Myslím si, že on nabere ruku toho protihráče tím svým a hodí to s tou jeho vlastně druhým frajerovi do ksichtu. Že to je jako... Může být, jo, a takový ten paradox, neříkám, nepřál bych mu to, nepřávám to, že přesně řeknu, jako, že tady OK, bla, bla, pohár a na tom Euro pak první zápas a tam ta krev třeba jako přijde, jak dlouho jí jako uniká. Nepřeju mu to, ale vlastně... Ne, to, že... za mě ne, protože podívej se, on hraje ty poháry a vlastně to tam nechodí a... taky. On si to vlastně může... To může jako přijít úplně stejně v lize, úplně stejně v evropské lize, úplně stejně na Euro, ta pravděpodobnost toho podle mě není větší. Tak pokud bude hrát na Euro a v základu, já si budu dávat sázky na to, že dostane červenou kartu, když to bude vypsáno. Teď byl v repre a ani, vole, ani se nepřiblížil faulu. Jako. Za 20 minut. A jo, jo, je pravda. Jo, prostě hele. No hele, dobře, vlastně nepřiblížil se faulu za 20 minut, ale dal gol, jo, takže no. Jako... V pořádku, jo, no. Jo, hele, jako minule jsme si to vlastně řekli, Chory jednička na Euro, na lavice, stejně dává gol až na konci ten čik, že jo, tak co by tam otravoval jsem sám na tom hřišti, já jsem s tím pevkli, Já myslím, že tohle jsme si minule neřekli, ale OK, Není problém, ale to neznamená, že tak nemůžu interpretovat. Pojďme dál, Pardubice vykradli Olomouc. Což byl extrémně důležitý moment pro ně, dá se říct, i když už teda jako ten náskok už tam začíná být zřejmý na tu trojku Zlín, Karviná, Dynamo. Ale co ta Olomouc? To je zase, tak, zase jako každý rok. Jirka se nějak to myslím vystihl docela dobře na té tiskovce. No. Ty vole, to bylo krásný. Nech ty to tam ještě jednou. Jak se to může stát? Že seš k tomu takhle podívej jako... Podívej se, jak se Martin dívá předtím, než vidíš, jak kouknu jako do hřiště. Jo, jo. No. Ale ono to malinko, když se na to koukneš, ono ti to malinko uhne, ten balon, hele. Jo, protože když ten balon, no počkej, když ten balon jde pomalu po týhle trávě, my jsme někdy dělali na rozcvičce, jo, když seš tak, tak když jede pomalu po týhle trávě a jde fakt se jenom tak valí, tak jak máš střižený ty pruhy, tak on ti občas tak jako zaplave, tak ti jako malinko to, a tady to je vidět, že to malinko udělalo, je to, absolutně to není obhajoba ničeho, je to obrovská chyba Macíka, ale on tím, kdyby na ten balon koukal, tak to úplně normálně zpracuje, ale tím, že na to nečumí a už čumí jako o krok dál a ono to zrovna udělá tuhle tu věc a on to má samozřejmě blbě, protože to má moc na patě, no tak pak vypadá prostě blbě a je to zase Macík, no. Ondra Auer dostává knížku asi. To nešlo chytat. Tak on je vysoký Macík, než by se tam složil pro to dolů, ty vole. Pošli Ondrovi Auerovi normálně knížku pohádek, protože to je krásný. Tady to nešlo chytat. S Volpýho podpisem dostaneš knížku. Tak hele, ono celkově golmani tohle kolo jako nic moc, jo. Macík, Heča a Janáček teda. Ale
jako se hře Olomouc, tam prostě Jirka Saňák, no já bych to možná řekl trošku jinak, byť chápu, co tím chtěl jako vyjádřit. Mě na tom celém nejvíc teda pobavila nějaká ta fotka jako těch protestujících fanoušků čekajícího na Láďu Mináře. Chtěl bych říct, že tady vole před průměrnou karlickou kavárnou v neděli v 9 ráno stojí víc lidí, než byl tam. Jo, takže se jako si trošku jako rejpnou, protože teď samozřejmě těch pár olomouckých fanoušků je strašně moc slyšet a všichni jsou chytrý a všichni ví, kde je prase a kdo krade a kdo nekrade a blablabla, bla, bla, kde teda jsou ty olomoucký fanoušci nebo byli oni předloni, přepředloni, prázdný stadion, takže to mě jako trochu musím říct pobavilo, jakože ten tlak na to vedení si myslím, že není úplně jako extra vysoký. Tak ona ta prdel je s obou stran, protože pan Minář říká v rozhovoru s váma, že to město žije fotbalem. Jo, jenom asi byl ten stadion. To je rozná blbost. No. Ty vole, jakože to nevím jako úplně přesně, po které ulici chodí, ale moc fotbalem to nežije přesně, když říkáš, že to video, který vlastně hnal Kvása zase na Twitteru, je taková svatá válka Michala Kvasnici, který ho zdravíme samozřejmě, a který mimo jiné vlastně včera dával v Lize na Ruby, že 19. dubna má přijít nějaká oficiální nabídka, něco takového. Mělo by to být kolem tohohle toho dne, taky mám tu informaci. Mělo by to být takto. No. A co to co poměrně vysoká nabídka se chystá. No, poměrně vysoká nabídka se chystá. Nevím, jak moc ji můžu interpretovat, ale tak to řeknu, je klidně možný, že představenstvu, potažmo i městu, bude předložena nabídka na odkup akcí asi v 80% za 6 milionů eur. Plus, minus. A co čekáme, když udělá město? Což je darda jako kráva. Jo, to je prostě, to je peníz, jaký oni asi podle mě buď to nepředpokládají, nebo má mít ten účel, jako být to jakousi neodmítnutelnou nabídkou. Jo. A za to si koupíš co? 80%. Podle mých informací asi zhruba 80% akcí měl by se stát většinovým akcionářem, majitelem. Ale ten není v tom stadion a tyhle ty věci. No takhle, stadion není, to je rozprodaný téměř všechno. Jo? Ty vlastně to, čím disponuje Sigma v dané chvíli, je nějaký kus stadionu, nějaký kousek tam myslím ještě je, řekl bych, že celý rozprodaný není, a myslím, že ještě je to tréninkový centrum, v úvozovkách centrum v Řepčíně, který je taky snad ještě klubů. Takže tím de facto, no a licencí, jakoby, licencí ligou, ale ligová licence v zásadě hodnotu nemá, protože ty děláš každý rok, to znamená, to jako není, to není fér nějak naceňovat, protože víš, že za rok tě stejně čeká další licenční řízení. No, a hráči má teda. No ale hráči, to nejde takhle brát, do toho zahrnovat hráče jako... To dělá jenom mistr Koubek v Budějovicích. No, tohle to jsme řešili i v Budějkách, to nejde takhle brát, jako ty nemůžeš vlastně oceňovat kádr, jakože je tvůj, protože jako, jak to jako uděláš, že koukneš na ty frajery, co ti tam trénují, řekneš si, no ty vole, tamhle tento jak 200 000 euro, tamhle ten jak 300, vole, nebo Transfermarkt píše tohle. No, tak bude řešit Transfermarkt, ne? Asi tak, no, jako si to jasně, takhle to dělá ty frajery. Ale potrokářství už je za náma, takže ty hráči prostě jako nepatří v takovou absolutní. Ale jde přesně tak, jde hlavně o to, že ty si můžeš myslet, co chceš, jako fakt úplně, co chceš, ale v zásadě ty neprodáváš hráče někomu, jo? Ty, jako hráče, pokud prodáváš, tak je prodáváš z klubu do klubu a ne mezi současným a potenciálním majitelem. Jo? To je nepřevodný. Jo? Takže hráče, nebo to, že má ten kádr nějakou hodnotu, no to asi má, ale s tím ty jako vlastně nedisponuješ při tom prodeji toho klubu. A je to ten majitel teda Vyškova, který bude dávat tu nabídku? Je to ta společnost Blue Crown, jo? Která v jejím portfoliu je Vyškov. Takhle, jo. Okay. Jo, tak zajímavý. Konec konců. Takže Olomouc nekupujeme, jinými slovy. Ne. Jakože Olomouc bylo super kdysi dávno studentské město. Hmm. Teď nevím úplně. To Brno, já zůstávám věrný tomu Brno. Brno mě baví hrozně jako město. Ale já bych u Brna takhle, když jsme chytrý, počkáme si. Oni spadnou do MSFL, možná už v téhle sezóně, ale to je zase tak úplně matematicky vyloučený. A pak to bude za Kavčo. A navíc tam kupuješ k tomu tu výstavbu toho stadionu, že jo, z nejší pravděpodobnosti, jako tu budoucnost. No, kupuješ, jako možná, že by ses třeba i zavazoval k něčemu typu, jako tady do projektu vsuneme, jo. Což právě proto jsem i minule říkal, že nevím, jestli Brno je prostě dobrý krok, protože je to strašně náročný. Jo?
Ale Brno má brutál potenciál. Má velký potenciál, souhlasím s tím. O kousíček větší než Budějovice. Má větší. Ale do těch Budějek bych šel radši. Protože No nepovídej. No ne, z jednoduchého důvodu, protože už tady to zázemí máš vyřešený. Je to městský stadion navíc, ten hlavní. Ale to je no. Všechno dobrý, ale sorry. A jak se to čerpadlo, nebo jestli se skupí pomohu odehrát zápas? Já tady čtu většině věků komentáře, že do Budějovic, to je tím, jak se to jakoby rozdělí na podzim. To vám řeknu fakt úplně upřímně. A jako, já nevím, jestli ty Budějky znáte nebo neznáte, to je normálně hezký město, 100 000, jako hezký Budějky město, s krásným. No, jo? Je hezký tam žít, je to úplně parádní, máš tam hezký centrum, jako... Kámo, to ne, je to úplně v Praze, to prostě... Já jsem taky v Praze, já taky žiju v Praze a vím, že tady chci být. Jako ale to právě ne, že jo. Je to hezký město, který má dobrou dostupnost, sociální, všecko prostě, jo, nechybí ti tam de facto nic. A k tomu máš klub, který je dobře, řekněme, zafinancovaný. I když teďka jako s drobnýma problémama, to znamená, ty by si Budějky musel jako odlužit. No. Ale je to dobrý směr. Tak. Já když bych v životě, vlastně se bavíme úplně o hovně, ale musíš mít ambici, jo? A v Budějkách prostě... Já bych v Budějkách neměl vůbec žádnou ambici. Nevím, co bych chtěl jako dělat s Budějkama. Jakože hrát... Když se bude dařit, tak hrát 8. flag, jako co by mě hnalo? Jako? Ne, co si myslíš o Liberci? Co může třeba, může podle tebe Liberec někam skočit? Může udělat nějakou super sezonu? Může. O Liberci si myslím, že jako může mít Ondra Kaňan v plánu historicky dlouhodobě poháry prostě. Jako jo, nějak, tak, jako tak. Dlouhodobě se být v první šestce. Budějovice to vůbec nevidím, vůbec. A proč ne? Proč ne? Ty vole, to je pro mě úplně jakože no go, jako. Liberec se dělá za stejný plus minus, Liberec se dělá za stejný peníze jako Budějky. Plus minus za stejný peníze. To není rozdíl. A jenom a máš tam složiště jako prase, tréninkový centrum, areál, jako kde můžeš opravdu jako fungovat, jo, centralizovat vlastně tu mládež a do Ačka směrem. Ty vole, jako ne, potenciál Budějky větší než Liberec. To mám tak, že to prostě jako je nezajímavý. Nevím. Že na to jo, to může být. Nemají čerpadlo, ty vole. Ale hlavně podry, ty na to koukáš strašně jako z pohledu těch Budějovic a toho města, ale to není jenom o tom městě, kámo, říkal dostupnost, jo, tak do Budějovic, vole, z Prahy nedojedeš po dálnici, nedojedeš, vole, že tam pičo není, vole, jsi rychlejš v Olomouci než v Budějovicích, úplně reálně, Liberec se nebavíme, takže i to nějaká spolupráce s většíma klubama. Což Olomouc tady ty regulární... za 2 hodiny vlakem, kámo, v centru. Víš to sám. Ale proč bys měl mít... Do Liberce než do Budějovic. Proč bys měl mít na úrovni první ligy nějakou větší spolupráci s velkýma klubama? Proč? Protože když jim mít nebudeš, tak budeš vypadat jako vypadat Budějovice. Ty nemají spolupráci s nikým a jsou tam, kde jsou. Já ti chci jenom jako říct, že není to jenom o tom, že Budějovice jsou třeba dejme tomu hezký město, je tam jedna dobrá hospoda, dobře, možná dvě, nevím, ale že to není jako všechno, to není jako samospása prostě. Je to no, jako... taky o tom mluvím. To zdaleka není všechno. Pojďme dál, prostě Budějovice jsou fajn, určitě mají nějaký potenciál, Brno má větší pro mě. Ale museli bychom ho říct z Prahy. Ale proč ho má Brno větší? No kvůli té značce. To, tak mimochodem je to 500 000 město taky, no. No a je to větší město, je to větší město. Ale v zásadě ta spádovost, kterou má Brno. No a to už je právě problém. To máš v Budějkách mnohem výhodnější, protože tam ti nikdo nekonkuruje de facto. A máš region jako prase, ten jeho český. Kámo, ten jeho moravský, kde je Brno. Jako, to je už plus minus stejný. Jako, ty vole. Jako, já bych jako, chtěl to je, říct, já bych chtěl geografie. Říct, že fakt jako, sorry, ale v některých věcech se nemůžeme zhodnout. Prostě marketing, vole, a podobné věci, jako fakt bych jako asi tady, jakože když někdo bude dělat dobře Brno, tak je to na stadion pro 20 000 lidí, který bude furt vyprodaný. No stoprocentně. No. Stoprocentně. No a to se nestane v Budějovicích nikdy v historii. Jakože víš, že se to nestane prostě. Jakože to se no nikdy. Jasně. Že za našich životů, za životů našich dětí a tak dál. A to je to zajímavé na tom fotbale, jako zažívat tohle. Není zajímavý zažívat, vole, 2000 lidí, vole, prostě z okresu. Sorry, není. No to, ale v tom já jako souhlasím. No. Tady v tom rozpor není. Ale ten sportovní potenciál, jako si myslím, že to je něco jiného, to co tady řešíme doteďka. Jo, to, že si do toho dostal teďka lidi, no OK. Tam no ne určitě, teďka, já celou dobu říkám, na co se budu, co mě jako dají Budějovice, jako, že prostě jako ten drive. Když nejsem rodák a nebudu to mít jako tak, jak ty, evidentně, jako v tom srdci, a nebudu tlačit celý ten narrativ celého kraje, lidí, vole, všeho, spádovky, bla, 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 tak vlastně jako
ten sportovní cíl, ten drive, vole, to masíčko, být zrušený, vole, z toho, že můžu někdy něco vyhrát, dokázat a tak dál, tak to tam nikdy nedostanu, jako sorry. No určitě je v Brně větší fanouškovský potenciál. Občas prodám nějakého kluka, který ho vychovám a tím se ten drive jako konec. OK, nic jako na základě... A kde to vybudovala Plzeň? Já vám teďka se zeptám. Na základě čeho to vybudovala Plzeň? Tak, dobře. Půjčila si tenkrát kluky ze Sparty, to si můžeme říct. Ano, OK, Sparta jí tenkrát velice pomohla. Ale kde to jako pokračovalo pak? Rozumíš? Kde je ten mrt, jako, o který mluvíš? Plzeň a Budějovice jsou rozdíl. Já chápu, že ty to třeba jako Jihoček nechceš vědět, ale Budějovice jsou jako minimálně geograficky prostě v prdeli. Prdeli. Bohužel, to prostě jsou vůbec. Vole a je to daleko a nikomu tam nechce vole jezdit, je to prostě odřízlý. Bohužel, bohužel. Není to odřízlý. Ale ty jsi minule podřízlý. No, ty jsi minule řekl, že vlastně nepotřebuješ, aby ti pomáhali ty velký kluci jako Sparta Slávy, že si pomůžeš. No ale Plzeň teď, a sami řekneme Plzeň, čím se nastartovala? Že tam přišlo, právě... tam přišlo 9 Spartanů, že jo? A ty by nešli nikdy do Budějovic, Horvát. A to právě přiznávám. To právě přiznávám, že přesně Plzně pomohlo třeba tohle z toho, ale já si stejně pořád myslím, že není nutný, aby, že ty můžeš být hodně soběstačný ohledně tohle z toho, řekněme, hráčského kádru a tak dále. Můžeš. To záleží jenom na tvé síle, že jo? Jak do toho půjdeš. Jo? Tehda v Plzni to udělali proto, že oddlužovali klub a neměli vlastně jako velký prostředky na to, aby ten klub jako nakoupili velkýma nákupama hned na začátku. Jo, hele, může se to stát, dobře, skončím jim u toho, že se to jako teoreticky může stát. Prostě, a poslední to je dobrý příklad, jo, Roman Berber a spol, to úplně myslím, je jako ten ideální případ pro to, jak budoval klub. Ale skončíme to tak, že když prostě uděláme prachy, tak ty koupíš Budějky, my si koupíme Brno, vole, a budeme hrát proti sobě, teď je to super. Bude nás to bavit. Ještě. Tady, ale já kupuju s tebou Brno, jo? No to mi je jasný, to vole. To si klidně kupte a pak jsem strašně zvědavej. Já fakt doufám, že zůstane. Vemte si to Brno, pak uvidíte, jak vás tam bude plundrovat Baník v mládeži, protože ten to má obšancovaný tu Moravu komplet. To je prostě jako... Si zamláme dneska... s Vaškem, kamaráde, co blázni. No, to budeš muset. A pak jsem zvědavej, jak tam budou za tebou hlavně do toho Brna jezdit ty lidi, jo, po těch cestách kolem, jako, to taky je tam fantastický. V Brně, vole, je taková zácpa, vole, v té zatáčce, vole. No. Že vlastně naplníš stadion jenom z těch lidí, kteří tam stojí ty zácpě. Ty jim jenom dáš odbočku, řekneš jim, hele, ty děhočky, co byste stáli tady, tak můžete jít na stadion, vole. Nebo někdo půjde metr, mezi tím, nechají auto pro na fotbal, roztohne o metr takovona. Tam je takový potenciál jenom v těch kamionech, vole, co tam stojí. No právě. Já myslím, že hodně prodřete rychle, jako. Hoši, nevěřil bych, že by někdy přijde jako nákup čehokoliv, co se týče Brna, vole, jako dobrý nápad. Ale když máme tady ty dvě varianty, tak jdu rozhodně na Moravu, vole. Jdu a je mi to úplně jedno, vole. Ale a Podry, ty myslíš, že Baník plundruje v mládeži Brno? No, jako má velký dosah Baník dneska, ale to nemyslím má, jako ale když mu v Brně, kdyby tím jako líp pracovali, tak tady ty všichni, nevím, Láďa Krejčí, Hložek, Fila, kdo tam je? Já to řekl trochu z nadsázkou, samozřejmě Baník. Tak jako ty nešli z Brna do Baníku, ale kdyby někdo v tom Brně dobře pracoval, tak ty klidně mohli jít do toho Ačka do Brna, že? Ano, rozhodně si myslím, že je v tomhle tom jako potenciál v Brně velký. Ale jako já to řekl trochu v nadsázce, Baník, kde hlavně třeba, když to vemu jako mimo svůj region, tak jde hlavně po klukách třeba ze Slovácka, ze Zlína, jde víc asi jakoby než po těch brněnských, ale po nich taky. Tady někdo píše Brno, loni 15. 14. Jo. finále. A dneska 19. je v dorostenecký lize taky nahoře, brněnská, ale to je třeba i karvinská, jo, je to dost takový, že ti to skáče, jo. A Baníku pak ty hráči jaký podrob odcházejí, ne? Takový ty, těch 17. 18. se pak seberou, tady ty Šmigové a td. Některý, Ondra Linger tam byl 2 roky, že rok, než se vracel zpátky do Karviní a vlastně ho vychovala jako by Karviná pro ligový fotbal, že jo. Jo, to se stává, no, tohleto. Hele, tak dneska byl Zajíc úplně jiný, než jsme zvyklí, ale i v tom je to vlastně jakoby dobrý. A kdo teda voláte tomu Bartonkovi? Kdo to berete na triko? Co? No tomu volá Pavel. Kdo volá tomu Bartonkovi teda, že jdem negociovat? Já myslel, že Ondra to pak bude kupovat až od toho potom Bartonkovi. Nebo už teďka? Asi teďka ještě nemám peníze ani čas. Počkej, jak ti vyjdou ty daně? Podle toho, třeba se to sejde. to mě taky zajímá, vole. Protože ani nevím, jestli ještě se mě podle mě neplatil a v peníze tam furt stejně, tak to mi přijde blbý. To asi čekají smutný dny spíš. Přesně, tím pádem to klesne, vole. To znamená, že to klesne.
Ještě jsem chtěl jednu věc. Máme to tady, Honzíku, jak je teďkom zase ten rasistický to video. Tohleto. Jak Conor Kelleher si tady neplásnul s klukem. A pak je tam ta fotka, kde ho drží kolem ramen. A za tohleto video mu zaházeli vlastně jako, ale jakože tisíce komentářů, že to je prostě jako rasista, že to je neskutečný, že si úmyslně s černým klukem neplásnul, že prostě jako vyhoďte ho. Úplně jakože neskutečný, kámo, co se děje v našem světě. Kam se to dostalo prostě jako? Já jsem to viděl na Twitteru, já jsem si myslel, že si jako to je prostě, to je strašný, přesně. Ale jemu to je úplně jedno, že on tam pak stojí s tím klukem, nové vobí má úplně stejně a to, že si ho nevšim. A kdyby ten kluk, kterým si neplás, byl bílej, tak to absolutně nikdo neřeší, je to každým úplně prdele. Jo, a tady to je prostě, je to, no úplně jsem z toho byl, úplně jsem z toho byl taky na straně, když jsem to viděl. Já to jako viděl poprvý. No. A jako mě líto teda toho kluka, musím říct, jaká ta první emoce, že je mi ho jako fakt jako líto, že teda si s tím jako neplác, ale jako, že vidět zatím hned rasismus. Hned, počkej, jako, že... ale on si s tím neplác, to pokračuje, protože, vole, má svý hlavě tohle a pak to pokračuje tím, že jsou pořád v tom tunelu a on drží dva kluky, se kterýma jde na trávník a jeden z nich je on. Jo, a říkám, já bych zatím absolutně, mě by bylo i to toho kluka v ten moment, jak jsem někom to jako viděl, ale jako rasismus za tady tím hledat, víc mi jak říká Fopit, prostě to je, jako za chvilku fakt jsem do situace, že nebudeš moc udělat vlastně jako, vole, nic a nebudeš moc jako nic říct. Ne, vole, ani jde vidět, ani mu neříká nic o cigánech nebo tak. My fakt už jakoby jsme tady podle mě jako na hraně toho, vole, jak že... Cože jsi to udělal za vtip? Ale na stejně Linda už neposlouchá nějaký pátek, vole. Ne, jakože ne, je to strašný. Ale v tomhletom obrazu musím říct vlastně, že jsem se ještě vrátil k tomu Petru Radovi. Volal ti potom, volali jste si spolu? Potom jo, díle. Kecali jsme asi půl hodiny. Nebo kecali. No a co říkal? Tak normálně, tak za svým si stojí, že to, co proved, není prostě žádný problém, že to není vůbec nic, že by nejen, že by neměl dostat menší trest, ale neměl by dostat vůbec žádný trest. A já mu pak říkám, a pane Rado, a zavolal jste panu Bačkovi, když takhle voláte mě, jakhle si o tom se mnou jako povídáte, v zásadě na mě jako víceméně řvete, nevím kvůli čemu ani. Vy mě chcete dostat do tepláku, a řekl, jste se z moje zblázně. Tak to nevím, a on měl tady ten tón, jakože na tebe, že jsi nepovídal s tebou, že byl jako měl otevřený tón. Tak on si nikdy moc jako nepovídal, on vždycky se jako roztočí, on se vždycky jako roztočí do nesmyslu. Jo. A on prostě, volal, protože ty díval na zajíce? No, to určitě, a díval se i na spoustu jiných věcí, on podle mě volal třeba 8 lidí. Jako. Hoči. Jestli někdo sleduje média... A to je dobře, protože mu na tom záleží. Mu na tom záleží. To je dobře. Ale tak... Za mě je ten trest nesmyslný. Jestliže se máme bavit a fakta, vole, tak je ten trest nesmyslný. Jsem s ním na jedné lodi. Je to poprava, ty vole. Prostě nedává to smysl. Jestliže prostě tohle má být jako na 8 měsíců, nedává to vůbec žádný smysl. Nedává smysl zoufalej cikán, podle tebe. Jako je to vysoký trest, já myslím, že nikdo jako neřekne, že to je malej trest, jako je to vysoký trest, ale je to trest, kdy jako původcem toho je Petr Rada, on sám by si měl trochu jako, on sám by se měl zamyslet nad sebou, víš? Jako... Určitě, o tom se nebavíme, jo, Petr Rada je Petr Rada, prostě je to nějaká vlastně už dneska, nevím, jako pohled do nějakých vlastně zvláštních starých časů, jako, který pořád se trvává, ale přes všechnu jako věc, která je proti Petrovi Radovi a za všechny jeho jako přestupky. Prostě 8 měsíců za zoufalýho cigána je úplná jako zhovadilost. No, jo. Třeba od té doby já jsem se bavil s tolika lidma a s tolika lidí padá takový to klasický, víš, já jsem ta stará škola za nás. Ne, to jsou hovna, stará škola jsou hovna. Já jsem taky do prdele, jak jsi stará škola, no. Tak co? No. Já jsem mladá škola, vole. Jakože... Hlavně oni dělají všechno pro to, jako zástupci těch generace dělají všechno pro to, aby to vlastně jako nezblížili, ale aby to dál nechávali jako od sebe. Strašně moc. Strašně jim záleží na tom, že oni jsou ty dobrý a ty mladí jsou ty idioti, který nikdy jako nic nechápou. Vlastně. Ano. A Petr Rada je úplně protagonista tady toho myšlení. Úplně. Za mě trest je v pořádku, jeho výše ne. No jeho výše vůbec. Jakože podle mě to je tak na 3 zápasy, jakože jestli. Ano. Ale pokud mu to ukončí kariéru, tak si myslím, že nikomu moc chybět nebude.
Je to zlý, ne, to bych neříkal. Je to zlý, protože bude chybět třeba ty, bude chybět ty Dukle, evidentně. Ne, ten Pepa Jinoch, ten je z toho nešťastný. Co mají za řešení, když o tom mluví Pepa Jinoch vlastně? Oni teď vyhráli, ne, v té hlavě, zase s penaltou teda, ale ta byla na začátku. Jo. Dukla má penaltu v každém zápase momentálně na jaře. Teď v posledních třech zápasech měli. No. Proti Brnu, myslím, neměli. Doma. No, kromě Brna, vole, všechny tři a hráli se 4 kola, viď? Tak já to sleduju, kamaráde, já vás poslouchám, je to dobrý, baví mě to. Jo, jsem nachycený jako nikdy, vole, o druhý lize. Bych mohl ty, vole, rozdávat rozumy, vole. Akorát ta Opava nás nepodržela, viď? Ta Opava z Kroměříže, viď? No, blbý. To je přesně ono, ale. To je přesně ono. No. A nedá se na takhle, sázet se na to fakt nedá, jako na tu... Zbrojovku Sparta B, měl jste v tom jako nějaký tip, nebo jste neměli? Ne, myslím, že neměli. My jsme dávali tu Opavu jedničku a Kuba, klobouk dolů před ním právě říkal, že by tu Duklu v hlavě dál, že by dal dvojku. Ten jako si, já jsem si netrouf. A co jsme pak ještě, myslím, že jsme dávali, to už si nespomínám. To je jedno. Ale a Vyškov teda jako vedl 2-0 a Táborsko, viď? Už jsem to ani nečekal, já jsem koukal na ten zápas, už jsem ani nečekal, že se Táborsko, jemu se povedli, Romanovi Nádvorníkovi se povedli střídání. On vlastně ty dva hráči, kteří dávali pak na 2-1 a 2-2, tak vlastně dostřídávali do toho zápasu a klobou dolů, že se takhle zvedli. Ale ono to jak říkal ten Zbyněk Zbořil včera, to vypadalo zejména v tom druhém poločase, že se tomu Vyškovu de facto jako nemůže nic stát, že se jdou pro 3 body, že se odšpuntujou. Ale fakt to na ně prostě sedlo, no. Není to vůbec dobrý. A přitom ten manšaft, zatím si stojím od začátku, ten manšaft mají superový. Jako hráče, který oni přivedli, to je na druhou ligu naprosto nestandardní. Jako. Naprosto nezvyklý. Tak jako toho, třeba toho útočníka, myslíš, jo? Ten Krolis třeba, no. Ale ty hráčů je takovýhle 4-5. Tak oni se rozjedou, nebudou špatný celou dobu, jo? Jo, no, to trvá docela dlouho, ale... No, trvá, no, 4 zápasy. Pojďme dál, nic. Tak jo, tak máme vlastně za sebou, jak říkám, netradičního zajíce, ale to je jenom dobře, protože jinak je to pořád stejný. A můžeme jít na ten tiket. Tak povídej, co tam máš připravený? Jdem výhradně Českou ligu první v tomhle případě. Posledně si nevyhrál, ti chci říct jenom. Já jsem to bohužel vím, protože Sigma mě trefila, takže protože samozřejmě reakce, to znamená, prosím, Zlín Olomouc 1. To je už, za 2.43. Olomouc už v tom nicméně jenom dohraju. Olomouc. Pardubice Budějovice 1. Cítím, že Rady Kováč má trošku jasno o své budoucnosti a že už teda má čistou hlavu, takže za mě 1. Sparta Boleslav 1. Sparta Boleslav 1, to je za 1.32. Že jestli si někdo myslí, že David Houbek veme Spartě body, tak nevíme. To za všechny ty permice a vůbky nestojí, že jo, samozřejmě. A je to si dám srandu, ale bude to jednička. To jsou hrozný keci, ty vole. Legraci. A poprosím... Nepřítel číslo 1. Poprosím zápas Liberec Slovácko. Více jak 2,5 gólu. Kolik tam podáváš? Liberec Slomucí, no. Kolik tam Liberec Slovácko, více ty zápasy. Jo. To je jaká plachtička jenom. 4 zápasy, ale všechno kurzy přes 2, kromě Sparty. No. No. A tím si skončil. Ano, měl by to být 2-12, navíc jak 2,5 gólu, Liberec Slovácko. Je to tak, celkově 13,67. Ano. Krásný. S tím jsem spokojen. A teď se ukažte. Já jediný, co bych poprosil, jestli můžu, ještě předtím, než začneme dávat tiket, tak já bych jeden svůj tip dal, že Baník vyhraje v Jablonci. Jo, z jednoduchý důvod. Jablonci bude chybět poměrně dost hráčů a jako oni venku umějí prostě. To, já ho tam mám zmáčknutýho za 2,64. Já jsem vlastně pro, Podry. Super, tak jenom takhle. A ono, jenom ty Podry, ještě, proč zrovna ty, vole, říká, že Baník vyhraje, vole? No jo, promiň, jo. No, promiň, jo. Ale pozor, já jsem taky typoval Baník, že vyhraje v Pardubicích a vyhraje v Pardubicích, čili úplně politicky to jako nebývají. A ještě bych dal Duklu s Příbramí ve druhé lize. Dukla s Příbramí 1 a teoreticky je na zamyšlenou i zápas Táborsko-Varnsdorf 1. Dukla s Příbramí, hned to tady koukám. Protože tam jsou super kurzy mimochodem. Koukni na to, tam jsou bombastický. No, Příbram hraje a na to Táborsko je přes 2. S Varnsdorfem. A Varnsdorf je na spadnutí, viď? Jo.
Ano? Zbrojovka prostě, jo, v té náš tam plámina jako kráva za 1-4. To je taková ta udička, vole, z toho berou na ty krávo, vole. Na tom se vyhází strašných lidí. To se vůbec nedá sázet. Všech na zbrojovku je 100% sazeno a už, no, ne, tak, ne, už 150 tisíc. Což jako na druhou ligu takhle. Tak, takže tam nedáš neprohru prostě, jo, Vacino. Nedám, ale já bych prostě, tak já bych nehrál za 1-4 zbrojovku, přiznám se. Jako mě svrbí remízka, vole, Karviny z Plzní. Ale nebudeme to dávat. Ale je za 4,19. Jenom to dávám do popředí. Jo. Že, ta Plzeň, když tak to vytáhneš, a když tak se na to zapomene, když to nevíde. No, protože ta Plzeň už jenom tak dohrává. To vidíš, ne? Že oni prostě jako... Když to jde, tak to jde. Ale když to nejde, tak to nebudeme zbytečně jako nějak... Plávat přes koleno. No, protože... Vrch je daleko, spodek je, vole, široko daleko. Hraješ úplně pohár celý vyhrát, soutěž. To je jednoznačně. Chce prostě vyhrát domácí pohár a zkusí to s Fiorentinou. No. A liga je třetí kolej. Jo. To víš, že to zkusí s Fiorentinou, přesně tak. Že do toho půjdou. Jo. A vlastně ten zápas je za 5 dní s tou Fiorentinou, což samozřejmě 5 dní je hodně, ale tak jako jestli někdo bude mít nějakou malou bolístku z těch klíčových hráčů, tak si umím představit, že to... Celou, je to před celou zemi taky, že jo? Do té tak, ani tam možná někdo nepojede, protože prostě radši ušetříš 2 dny. No, protože to je bolestivý. Oni jezdí autobusem do Karvina? Nebo vlakem? Já asi, ty vole, si myslím, že autobusem. My jsme tady vždycky jezdívali autobusem do Karviny, bude všet. No, ty vole, to je hnus jako tím busem. To je hnus. Ale když tam vyhraješ, tak ta cesta zpátky je hezká. No, to si teď nebudu moc dovolit právě, víš? Zpátky, hezkou. Že já bych třeba jako, že tady bych třeba uvažoval, jestli bych tam nezaletěl, jako být Adolf Šádek. Takhle, kdybys asi hrál o titul, tak bys o tom mohl uvažovat. No tak hraješ takhle o titul s Fiorentinou. No, myslím si, že takhle. Ale Třinec si zaletěl na hokej a stejně dostal Világoš. Kde? Třinec hraje se Spartou, ne? Teďkom dneska druhý zápas. No, zápasný. Ale zaletěl si do Budějovic, ne? Nebo s kým hráli podry? Jo, v Budějkách, do Budějek letěli, no. Tam letěl, ale tohle má dostal Világoš. No, ale doma pak vyhrál, takže to třeba jako našli. Rozumíš, ten sedmej, víš? Že... A dneska vyhraje na Spartě. tak to tam vsaď. Mám tam dát tomu hokejíček netradičně. Opepři to. No ne, tak ještě to chce jeden zápas, máme tam jenom 3. Tak... Ne, počkej, a tu Karvinu jsme teda dali, jo? Nebo ne? Ne, nedali. Dali jsme Duklu a Táborsko. A máš tam ten Baník, ne? A Baník. Baník, ano. A chceš 4, jo? Tak... No, může mít... No já jsem ten Zlín, jsem se jaký říkal, to už tam má tady Mr. Vacek. Tak jako můžeme ho rád, jestli jsi si jistý. No, tak jistý, můžeš být jistý. Jestli to víš, tak to prostě budeme hrát. Jasně, že hrajeme Táborsko a Duklu, protože Podrys je prostě jistý. No, jasně, no. Přesně tak to tam dáme. A nebo tam Liberec Slovácko, tam jsme si jistý. A nebo Liberec. Jo? Liberec tak teď hrál dobře ten Liberec z té Plzni. Tak jako, oši, hlavně to nějak rozseknete, protože prostě nabitý program, zbytek ne. Jo. Tak já už jsem to rozsekl. Dáme tam ten Zlín. A neprobrali jsme pana Berbra. 7,5, 7, vole, nepodmíněně, návrh. Je to docela dost, jsem docela překvapený, že do toho ten soud takhle šel, protože vlastně Roman Berber po celou dobu toho soudního stání nebo těch přeličení vlastně jako spochybňoval ten soud, a co má dělat zase jinýho, že udělali by to víceméně všichni, Babiš to taky dělal mimochodem, ty k sobě jako patří tyhle dva, ale jakože ten soud stejně si to jako dodržel tu lineu, on víceméně o moc vyšší ten trest už být nemohl, tam ta sazba byla myslím nějak do 8 let, jestli se nepletu, myslím, že 8 byla nejvyšší. Ne? No, Rogoz má 7,5 a Berber návrh na 7, no. Jo. Je to, když to řekneš jako blbě, tak je to vlastně, kdyby se to stalo, tak je to skoro do životí. Jo, máš nějaký zprávy, že je nemocnej, nebo jako... Tak mluvil se o tom primárně, když jako šel, že jo, přece z té věznice, tak jako se o tom mluvilo a prostě... Já to taky asi nechci jako říkat, to je fakt jako blbý, ale prostě není nejmladší, že jo,
a ono se to na tobě asi jako podepíše a hlavně myslím, že mentálně ti to může jako zlomit. No to hlavně, že samozřejmě. Když jsi 70 na 7 let, tak jako myslím, že ty myšlenky odřet nějak pozitivní je asi fakt jako těžký. No, to bez pochyby. Že ve 20 se to možná jako usnesnáš. Jakmile jsi skupina, tak za to je přirážka, jak tady někdo píše. No. Jo, to je organizovaný zločin, no. Je oni vlastně vařili. No uvidíme, ještě to není rozhodnutý, že jo, zažili jsme spoustu jako zajímavých věcí. Dobrý, komu dáme zajíce na veselou notu? Já mám úplně jednoznačního favorita, naprosto. No. A to je? Jinda Trpišovský. Nevíte? Jako, že nastoupil jako za nelahozené. Hele, v sobotu porazil Slovácko a v neděli dával góla svýho prvního za, tak je to, mně to přijde strašně vtipný, mně to přijde strašně jako prdel a nikdo o tom nevěděl, nedělal se krom toho humbuk, myslím, že se napsalo akorát něco ve středočeském deníku, nějaký menší článek. Hele, to přijde super. Jinými slovy, Mr. Vader, Mr. Happa mají jedinou možná šanci vole všichni plet a koutady to trpě, že dátáme v pravese, vole se jde ukopne. Mně to přijde úplně super, že prostě, víš, jako, že Trpišák jako si jde zahrát prostě čtvrtou třídu, ta čtvrtá třída nejnižší soutěž. A dá tam, on šel někdy až v druhém poločase, on ani nebyl. Ale oni jim dali tam 12 nebo kolik, ne? Tak to 15 asi dokonce. Když seš u těch nižších soutěží, tak v sobotu zápas prvního s druhým v krajském přeboru Tuchlovice Milín, já proti Vincovi Karlovcovi. Okay, a hezky. Ondrovi Mazuchovi a tak. Hezky. OK. Jinak já jsem tam měl jednoho zajíce návrh tady toho kluka taky, který vlastně Sej. Taky dává góly na repre, že ho dával a teďka zase dalšího góla. Jo, jako no, druhá belgická, nebo co to je, ne? Holandská. Já holandská, Holandská, kde on i teda Janošek zatím, vypadá to, že jim to svědčí dost. Určitě. Až pojďme to rozseknout. Jinak další projekty, které chystáme, budou mít bohužel trhlinu. No, jakože Mader za mě určitě ne, na to zapomeň. Ne, zase jsme se nevzali pořád, ne, furt ještě jasný. No. To fakt ne. Pro mě je to Pavel Hapal, teda. Pro mě by to byl teda spíš Lukáš Provod za ten gol, protože to jako... Tak ale... jestli nechci brát Trpišáka, tak já řeknu Karla Spáčila. Stoper Hradce, 20-letý, 5. ligový start, druhý gol. A vyhrál Hradce zápas. Dva pro Hapala, tak dáváme to Hapalovi. Nemůžu jít tady do hospody, rodiče mě vydědí, ale říkám teda Pavel Hapal. Jestli je takovýhle meny, tak teda... Meníčko Pavlíku. No. Výborně, posíláme do kabiny. No, poprvé a naposledy. Ale... Něco dobrého. Tak jo, tak skvělý. Tak vidíme se zase příští týden, ještě pořád tady odsuď. Yes, parto. Tak jo. A jinak doporučuji výborný rozhovor s, jak se jmenuje ten kluk z těch Bohemky, Veselý, to trenér, zajímavý. Darek Jakubovič. Jakubovič. Jak se omylem staneš vlastně jakože majitelem a hlavní postavou Bohemians a skejsneš tam 8 let. A pak se tak nějak rozhodne, že hele, tak když už tady jsme omylem tak dlouho, tak ještě pustíme 300 do stadionu, ne? Dobrý. Po 500. Nebo 500. No tak jakože co. Kdo to má jako platit? Postavíme bomboniéru z jedné tribuny. Přesně, jakože klobouk dolů, barvy laky jako šlapou. Fakt hezký příběh. A trenér Veselý vlastně jako sympaťák. Bavilo mě to. Dával tam ty historky jednu za druhou. Jo, mě to taky. Líbí se mi, jak má takový ten přístup. Já vím, že ten tam spával na pokoji s tímhletím, vole, a že jsou vlastně kámoši. A to jsou fakt jakože extra cenný vlastně informace, které jako nakonec malý věci dělají ty velký. Je to super a mají to trenéři, kteří si opravdu projdou tím fotbalem od spoda. Buď to od nějaký mládeže nebo od nižších soutěží, že ty hráče opravdu znají dlouho, znají jejich historii. To je skvělý tohle. OK. Jo, dobrý, doporučujeme. Chudák Spáčil, teda bych řekl jenom. Karle, já jsem na tebe myslel a fandím ti, jsi borec 5 zápasů, 5 první Boj, zápasů. Karle, když podlí koupí Budějky, tak máš jistý místo. Buď spolu. On tam chtěl koupit na podzim, ale nedopadne. Tak jo, vyši. 4 body jim vystřelil, jenom chci říct, jo? Plichtu v Jablonci a ty... No, už to stačí, vole. Pepičus.
Borci, čau, já mám naši zkusku. Taky, já už jí tam jsem bejt. Zdar, Borci, tě budu. Čau, zdar. No, tož tak. Tak se mějte hezky. Adios.